Mimo téma, což je náš klasický podcast, který je tady každý pátek přesně v 18.00, podle toho si můžete řídit hodiny, v životě nebyl v žádný jiný čas než přesně v 18.00 a já tady mám dneska nejenom Patrika, ale i nějakého speciálního hosta. Patriku, můžeš představit? Ano, samozřejmě. Díky, Martine, opět samozřejmě za pravidelné pozvání přesně v pátek 18.00 a dnes je tady s námi pan doktor, abych řekl, Jan A. Kozák, což je religionista, který působí na Ústavu filozofie a religionistiky na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy v Praze. Věnuje se mýtům a konspiračním teoriím a zároveň severské mytologii a zároveň učí šerm, co jsem koukal, a zároveň ještě dělá umění. Je to jako velice, je tam spousta zajímavých věcí, o kterých se můžeme bavit. S tím, že se jako na každou určitě vyčleníme nějaký segment, ale je pravděpodobně, že vzhledem k tomu, že se to jmenuje zpátky mimo téma, tak budeme různě mixovat a případně odbíhat. Takže děkujeme za to, že si budeme, jsme teda řekli, že se budeme tykat, tak jo, já jsem že tady jsi přijal pozvání. Tak já teda. Jo. Martin. Honza, díky moc za pozvání a jsem zvědavý, kam se dostaneme dneska. Výborně, dobře. Honzo, co bys nám o sobě řekl, co tě z tady těch všech věcí, co jsme vyjmenovali, nejvíce definuje jako člověka? No tak já nebudu dlouho setrvávat na svém raném dětství, ale můj jako hodně definující moment byl Pán prstenů a Hobbit v době, kdy já jsem vyrůstal ještě jako děcko, jsem byl před revolucí, kolovalo to v samizdatu, a rodiče získali nějaký výtisk Pána prstenů, ještě prostě přepsanýho přes 5 kopíráků a 7 starodávných xeroxů. Takže takový fakt jako manuskript, jak ze středověku skoro. A těma příběhama jsem byl nesmírně zasažený. A druhá věc, co mě hodně ovlivnila, bylo, jak vidíte za mnou ten bordel, tak to, jak schválně, jak správně jste trefili, je tady nějaký jako antikvární duch. Moje matka je antikvářka a my jsme vždycky doma měli spoustu knížek a hodně často to byly knihy z Orientu, takže já jsem měl jako velkou zásobu knížek, tibetský příběhy, čínský příběhy a tak dále, takže jako jednak tyhle ty jakoby tolkienovsko-artušovský látky a jednak tyhle ty jakoby orientální věci, tak bylo něco, co mě hodně formovalo. A pak jako samozřejmě jsem šel studovat religionistiku, protože religionistika je studium světových náboženství, mytologie a rituálů a mně to přišlo jako nesmírně sexy a že to stojí i za to, že pak třeba člověk nebude mít tolik peněz jako jiný lidi, ale prostě se bude věnovat tomu, co je na světě nejzajímavější pro mě. A já jsem vždycky chtěl pochopit, co to je mýtus, proč v tolika kulturách to byly ty nejdůležitější a nejvzácnější příběhy a jak to vlastně funguje, jak to, že mě osobně to fascinuje, proč některé prostě magické motivy mě dostávají tak, že nemůžu o tom přestat přemýšlet, jaký to má psychologický důvody, jaký to má společenský důvody, jak s čím to souvisí. Takže to jsou ty věci a to mě dovedlo prostě k tomu, že jsem překládal Tolkienovy eposy, to mě dovedlo ke studiu staroseverské mytologie, to mě dovedlo i k šermu, že jo, kdo z nás by nechtěl být Aragorn, a to mě dovedlo nakonec i ke studiu konspiračních teorií, protože když jsem v Bergenu v Norsku se věnoval studiu severských mýtů, tak po návratu se mě novináři ptali, co to tam ten projekt byl a chtěli vlastně vědět, co jsou mýty ještě mimo tu Skandinávii, jestli mýty jsou i nějaký dneska. Tak jsem jim prostě jen tak z voleje plácnul, že typický příklad dnešní mytologie jsou konspirační teorie. A oni se toho chytili, stalo se z toho vlastně téma, pak už jsem musel vlastně dělat další rozhovory a skončilo to tím, že jsem založil badatelskou skupinu studující konspirační teorie, kam jsem pozval spousta skvělých odborníků, prostě z oblasti, já nevím, politologie, antropologie, lingvistiky, všechno možný. A s nima si vyměňujeme informace a bádáme o konspiracích. No. Takový jako rychlo přehled, ještě jeden aspekt, který bych mohl zmínit v rychlo přehledu, je to, že já jsem vlastně váhal, jestli nestudovat spíš psychologii než religionistiku kdysi, protože mě zajímá, jak funguje lidská duše. A v psychologii jsem vždycky tíhnul, nějak, ale spíš hlubinný psychologii, než k takový tý jako metrice nebo jako firemní psychologii nebo tak. A
to mě dovedlo k tomu, že jsem začal před 2 lety výcvik v analytické psychologii a už jako pracuju s klientama a je to pro mě hrozně, hrozně dobrá nová cesta zkušenosti s lidským životem, s mnoha lidskýma příběhama. A je to pro mě hrozně, vlastně hrozně mi to dává. No. To byl asi nejlepší rychlý přehled, co nám tady host zatím udělal. Ale já mohl bych hned takovou jako hodně stupidní otázku, abych jsem rozjel, jako jaký typ otázek já budu dávat. A nejlepší úlovek v té knihovně? To je taky moje otázka. Těžký výběr. Tak ten možná jako nejvíc ikonická věc, která tam je, je ta, na který zrovna teďka leží můj notebook, se kterým s váma mluvím. A to je červená kniha Karla Gustava Junga. To je taková prostě obří věc. Je to rukopis, který on sám napsal a ručně ilustroval, ten slavný psycholog, jeho kolega Freuda. A bylo to 50 let schovaný v sejfu, nikdo k tomu neměl přístup a prostě před pár lety to vyšlo. Tady to je to, co tady leží pod tím počítačem, tak teď to nebudu vyprošťovat, ale samozřejmě posluchači si to můžou najít snadno na internetu. Je to faksimile, to znamená, je to prostě jedna ku jedný kopie toho rukopisu se všema těma Jungovýma ilustracema, které jsou krásnou kombinací jakoby středověký estetiky a současně estetiky tak jako přelomu 19. 20. století, čili tam najdeme prvky secese a dalších těchto jako stylů. A je to fakt ručně nakaligrafovaný celý a je to popis jeho setkání s démonama vnitru jeho duše, čili on roky vlastně zápasil s duševní chorobou a jako správný šaman tak nakonec přemohl ty vnitřní démony a tím pádem se mohl stát tím správným léčitelem, že jo? Protože jenom ten, kdo sám, jak to říct, projde tou šamanskou nemocí, tak pak může z nemocí vytahovat v ostatní lidi. Okay. Takže rozumím tomu dobře, že ta nejlepší kniha z té knihovny leží pod notebookem. Je to tak. Je to tak. Tak knihy jsou, ale nakonec člověk právě nesmí uctívat knihy, jo? Nakonec co knihy jsou, tak jsou jako nástroj, který ti může otevřít mnoha cest a přinést mnoho informací a tak. Ale co, není to o tom, je to stále jenom jako věc, jo? Jako, že Patriku, nemůžeš tady koukat moc elitářsky. Říkám, já se nedostanu na to koukal elitářsky, na druhou stranu jsem to používal, když jsem ještě neměl držák na streamování, tak jsem to používal jako podložku pod mikrofon knížky, takže rozumím. No, já tady mám knížku jako potácek, ale to je moje knížka, se nepočítá, takže... Jednu knížku podobného formátu tady, ta je teda tamhle někde, a to je Astronautia, což je dílo českého autora, básníka Jana Křesadla, a je to celý napsaný homerskou řečtinou a ve stejném veršovém rozměru jako Ilias a Odysea. A je to sci-fi, napsaný touhletou homerskou řečtinou a teda zároveň přeložený do češtiny, čili je to bilingva, a vypráví to neuvěřitelně rozkošný příběh o tom, o kapitánovi kosmický lodi, který hledá ovci, jež sleduje svět. Je to proto, že podle kvantové teorie věci jsou jenom pokud jsou pozorovaný, takže někdo musí být schopný pozorovat celý svět a to je nějaká ovce někde a tady o tu ovci pak v tom příběhu jde a je to rozkošný, prostě navštěvují tam planety nějakých lesbičanek a podobně a je to celý psaný prostě jazykem z 8. století před naším letopočtem z antického Řecka. OK. Jenom taková technická, ty umíš víc jazyků než češtinu a angličtinu, je to tak? Kolik? Je to tak. No já vlastně si připadám trochu chudej, pokud jde o živý jazyky, tam třeba jsou okolo mě lidi, jako moje přítelkyně mluví asi s 8 nebo 9 živýma jazykama, tak předtím já blednu, ale já jsem dlouho studoval starý mrtvý jazyky, protože mě prostě fascinují, protože mě přijdou hrozně zajímavý a vystudoval jsem latinu. Každý latinář musí umět řecky, takže řečtina je jako součástí package. A kromě toho jsem studoval roky sanskrt a hebrejštinu a staroseverštinu. Takže vlastně je to plus minus to, co se učil Tolkien, můj velký vzor. Tím plusem je sanskrt, který on nikdy nedělal, a tím minusem je, že jsem nikdy nezvládnul irštinu,
a pořád se k ní plánuju, starou irštinu, pořád se k ní plánuju jednoho nedostat, ale zatím se nezadařilo. Cílem je být lepší v jazycích než Tolkien teda. A v tom případě ještě co, když teda mrtví jazyky jsou teda favoriti, a co ty fiktivní jazyky, když se teda bavíme o Tolkienovi hnedka? No, jasně, tak já samozřejmě jsem trochu nakouknul a mám jako celkem ve voku tu, jak to říct, Tolkienovi konstruovaný jazyky, hlavně teda kvenýštinu a sindarštinu, ale rozhodně těma jazykama nemluvím, je to spíš taková teoretická znalost, jakože vím, jak ta gramatika funguje, pár slovíček a tak. Ale dost na to, abych mohl dělat třeba jako teď v seriálu, na něž existují různé názory, Rings of Power, tak jsem dělal Tolkien experta a kontroloval jsem právě, jestli do češtiny jsou správně renderovaný jména, kusy v elfštině nebo v trpasličtině nebo tak. A byla to docela zajímavá práce, musím říct. Takže prostě ne dost na to, aby se člověk domluvil teda s elfem, ale dost na to, aby byl nejotravnější člověk na fóru, jo? No. Dobře, ale v tu chvíli jsi schopný porovnat, jestli to zvládnul líp než anglický překlady? Ne, tam jde o to, že oni, že ty Tolkienologové a znalci tý kvenejštiny, sindarštiny, trpasličtiny nebo černýho jazyka, tak vytvořili pro ten seriál nějaký kusy dialogů, který tam ty postavy říkají, a já jako rozumím, co říkají, a hlavně ale kontroluju správnou výslovnost. To znamená, že protože čeští dabéři to budou nějak vyslovovat, že jo? A oni to nějak vysloví, já jim řeknu zpětnou vazbu, oni to opraví, tak aby se to vyslovilo správně. Co je zajímavý moment celý té věci, je, že pro Čechy je to celý daleko jednodušší než pro Angličany. Angličani nebo anglicky mluvící lidi se musí strašně složitě učit, jak vyslovovat ty poměrně jednoduchý slovo pro nás, poměrně jednoduchý slova, protože Tolkien vlastně myslel v latině, nebo myslel ve finštině, což jsou oba jazyky, které vlastně fungují pro nás velmi srozumitelně, protože není velká vzdálenost od toho, jak se to píše, k tomu, jak se to vyslovuje, což angličtina má totální propast, že jo, tam. Že tam asi není, ale je tam asi hodně tvrdý hor, co? Jako co se týče vyslovování. No, právě složitý hlásky tam moc nejsou a jako herci obvykle tlačí na to R, že jo, protože pro tu angličtinu je přirozený to R, a Tolkien tam samozřejmě automaticky předpokládá, že se bude vyslovovat normální drnčivý znělý R, takže to ve všech těch Númenor tam všechny ty vždycky vyslovujou takhle. No. Ok, cool. Dobře, já takhle právě vyloženě přemýšlím, když jsi popsal tu životní cestu, kde to zahájit asi nejvíc. Kdybychom vzali, že jsi začalo to Tolkienem, lze to teda říct, že ta cesta k mýtu, ke konspiračním teoriím a tak dál, k severské mytologii začala přímo tam. Ano, začala určitě Tolkienem, plus ale i zájmem o východní mytologii. Mně prostě vždycky přišlo, mně nepřišlo samozřejmě, že mytologie je blbost, mně přišlo, že to je nějaká message, akorát tu message musíme být schopni nějak dekódovat. Ono to něco říká, něco opravdového, něco silného, něco významného, akorát to tomu nerozumím. No tam hodně cítím toho Junga, teda v tomhletom případě, jako hodně. Plus prvky formalismu předpokládám, že to bude taky velký vliv. Jestli se nemýlím. Jako ruskýho formalismu? Ne, myslím teda to spíš jako evropský formalismus, ale myslím právě to, že vlastně my... Že vlastně věci jsou nahraditelné v těch formách, jakože ta forma je tu důležitý a potom následně se nasazují ty další, jestli správně rozumím tenhle ten filozofický jako... Jo. To je konkrétně, že jo, já jsem řekl schválně ruský formalismus, protože tam je to nejznámější doložený, pokud jde o výklad mýtu, to byl ruský folklorista Vladimír Jakovlevič Prop, který přišel s úžasnou analýzou asi, já nevím, 250 ruských pohádek, kde on prohlásil, že vlastně všechny postavy v pohádkách se dají redukovat na přesně 7 charakterových rolí. Protagonista, princezna, vysílatel, dárce, škůdce,
já nevím, ještě nějaký dvě, já si teďka nespomenu, ale prostě, že je úplně jedno, jestli Baba Yaga, nebo Drak, nebo Zlej král, nebo kdokoliv další hraje roli toho škůdce. Škůdce je ten princip, který v té pohádce funguje a ta, jakoby ta maska, kterou používá, je jedno. Takže to je přesně asi to, co ty si myslel. Že... Plus ještě nějaký Campbell s tím. Ano, je, ano. Zase, no, jako Monomyth a tak, jasně. Jo, jo. Jako když už Martin říká Monomýtus, jo? Já jsem si vydal nějakou knížku na tohle téma. Ano. Jako nemohu říct, že jsem ji četl celou, to bych lhal. Ale jako projel jsem pár kapitol a ty jsi tam vyloženě udělal něco jako vlastní definici Monomýtu, mi to přišlo. To se může? No, to se může a proč ano? Ano, to se ve vědě může, protože vědec může jako lecos, ale musí hrát s otevřenýma kartama a musí ukazovat, co dělá. A může si na začátku nadefinovat pojmy nezvyklým způsobem, ale prostě pokud to jasně řekne, co tím teda v následujícím textu bude myslet, tak pro potřeby té knihy by všichni čtenáři měli pak v následujícím textu chápat, že je tím myšlený něco trošku jiného. To je stejný problém jako s mýtem samotným, že jo? V obyčejném hovoru se slovo mýtus používá v kontrastu k faktům, to znamená, že to je něco jako mýty a fakta o hubnutí, tak pak fakta jsou ty reální věci a mýty jsou nesmysly. A my jako religionisti, folkloristi, antropologové a tak dále, to prostě mýtus definujeme jinak než jako nepravdivou informaci. Definujeme to jako vyprávění se silným emocionálním obsahem, který lidi vede k nějakým typům akcí, který je vede ke ztotožnění s postavama silnýmu a k étosu, k nějakému prostě hodnotám a tak dále. Čili prostě mýtus je pak vlastně nějaký jako silnej posvátnej narrativ, který působí ve společnosti. Což je něco úplně jiného než falešná informace. Ty jsi teda říkal... Ne, promiň. Ne, já jsem jenom chtěl dodat, že právě jsem něco takového čekl, že ten mýtus takhle používáme špatně a o to víc, myslím, že jsem to použil od té doby ještě tak dvakrát, třikrát v nějakým názvu videa nebo v nějakých tagách, kde přesně mýty o největší mýty a už to má takovou hořkou pachuť. A musím říct, že to je něco jako moje vteřina versus sekunda, musím se naučit to pomalu vymítit ze svého slovníku. Tady tohle mě právě jako napadlo i v souvislosti s tím Jungem a těma dalšíma, tak mě právě jako, jestli něco, tak mě kolikrát tyhle ty výklady přišly docela jako nadsazený, nebo nevím, nejsem schopný se pořád jako srovnat s tím, že jakoby existuje nějaký nad, jak to říct, kolektivní supervědomý narrativ, který jako je všude jako v našich civilizacích a všem, což já si popravdě furt nejsem jistý, jestli Jung to myslel jako metaforicky, nebo jestli to myslel vyloženě jako skutečně jako magicky. Takže jestli bys možná jednak částečně tohleto vysvětlil, co já jsem tady načal jako pro diváky, a dále mě teda vysvětlil potom už jako, abych to byl ochotnej aspoň trochu přijmout, protože na mě to působí vždycky strašně magicky. Jasně, děkuju. Já nejdřív teda si dovolím jako lehce sebepropagační moment, protože Patrik zmínil tu knihu, tak já jenom našim případným posluchačům říkám, je to super knížka, je psaná velmi srozumitelně a pokud chcete vědět, jak funguje mýtus a jak funguje monomýtus, tak si přečtěte. Konec reklamy. A teď... Je to povoleno. Odpověď, nemůžete mě vystříhnout, jestli to jde. Ne, to neděláme, to reklamy, víc reklam tady. To je, přesně, já to ještě nalinkuju do chatu, takže jako lidi, jo. Jsou Vánoce, šup. Alchemistra Monomýtus. Ano. A pokud jde o tu otázku s Jungem a s tím, jestli tam je nějaký magický nadsvět. A plus tak, to vysvětlení ještě toho, co jsem vůbec s tím myslel, protože někteří lidé nemusí být vůbec seznámeni s Jungem. Jo, určitě. Takže Jung, prostě Freud, jeho starší kolega, tak pracoval s termínem nevědomí, který ale pro něj znamenalo, že během života máme spoustu zážitků, který prostě si nepamatujeme, nebo potlačíme, nebo prostě jsou podprahový už od začátku. A tyhle ty všechny věci v nás furt zůstávají a jsou schovaný a jsou v takzvaném nevědomí. A tohleto nevědomí je osobní, prostě každý má jiný sklep, jinou skrumáž potlačených a zapomenutých informací, které si tam tak nějak žijou a snaží se občas jako dostat nahoru. A Jung tvrdí, že tohleto osobní nevědomí fakt jako existuje, to je fajn, ale kromě toho existuje nějaký kolektivní nevědomí. A to je vlastně cosi zděděného od tisíciletí předků. Jsou to jako vzorce, prastarý vzorce, který
2000 let se jako v lidech ustavili a součástí těch vzorců jsou nějaké představy, jako zlo, nebo nějaký stín, nebo nepřítel, nebo bohyně, nějaká jako úžasná lásku uchvacující postava ženská pro muže, mužská pro ženy, nebo mužská pro muže, pokud jsme jako gejové, to je jedno, jo, prostě to nějak to funguje. A tyhle ty jako tyhle ty postavy nemají nutně vždycky konkrétní formu, ale jsou to jakýsi kadluby, které v nás jsou a vynořujou se zas a znova. A teď asi mně to dává smysl v tom, že my přeci sebou neseme nějaký dědictví. My nejsme tabula rasa, neboli vymazaná tabule. Jo, my máme nějaký instinkty, máme instinktivní vybavení a pravděpodobně máme i nějaký úplně základní kognitivní rámce, který prostě jsou uložený mnoha staletími zkušeností lidského rodu. Ale je to zatím v této formě furt jenom teorie nebo úplně hypotéza. Ale co je na tom zajímavého, že jasně, u Junga to někdy zaznívá, protože on byl trochu mystik, takže to někdy zaznívá, že tím nevědomým vlastně myslí, já nevím, nějakou neviditelnou sféru za hranicema našeho teď a tady, nějaký všechno, nějaký tajuplno. A možná na tom něco je na tom té perspektivě, ale já bych byl střízlivější a já bych použil samotného Junga, který říká krásnou frázi německou, wirklich ist was wirkt, neboli v překladu, pravdivé je to, co funguje. Pravdivé je to, co působí. A on tohleto používal pořád. Čili archetyp, což je nějaká tady ta bytost z toho nevědomí, jako třeba stín, nebo anima, nebo moudrý stařec, tak možná fakt jako doopravdy neexistuje, ale je to strašně užitečný koncept, pokud chcete léčit lidi a jejich duševní potíže. Rozumíte mi, jo? Věci nemusí jako být nějaký reálný counterpart v nějakým nadsvětě, ale můžou to být užiteční koncepty, užiteční modely, nástroje pro lidský seberozvoj a ve chvíli, kdy fungujou, tak jsou v nějakém smyslu pravdiví, i když ne doslova pravdiví. Jo? Tady to kouzlo toho, že něco jakoby je a přitom není, já to rád ilustruju na třeba takových věcech jako Česká republika. Jo? Česká republika neexistuje, že jo? Jako nějaká věc. To je jenom banda lidí, která si z důvodu tradice rozhodla, že se bude považovat za jednu skupinu. Na hranicích se udělají nějaké cedulky, vzniknou nějaké baráky, ve kterých lidi hrajou nějaké společenské hry, podávají si tam listiny a na ně píšou srandovní klikyháky. A celý je to jedna obrovská desková hra, na který jsme se dohodli, že ji budeme hrát, ale nemá to žádnou substanci. Tady není Česká republika. Jo? A spousta věcí tímhletím způsobem jako reálně neexistuje, ale přesto je ohromně silná a dokáže působit. Takže v tomto smyslu archetypy možná jako neexistují, ale stejně tady jsou a fungují, protože fungují v terapeutické praxi. Tady si z toho můžu udělat já jako můj plak na moji vzdělávací knihu, kde mám právě dvě. Jedno téma o tom v podstatě, že některé kategorie a tak dále jsou sice neexistují reálně, ale jsou velice užitečné. Jako to, že rozdělit věci do kategorií, ačkoliv jako kolikrát nedává smysl, nebo jako když začneme rejpat do těch kategorií moc, tak začneme zjišťovat, že vlastně není to tak jednoduchý, a tak stejně dává smysl to používat jenom kvůli tomu, že to tak je dobrý výklad. A zároveň já jsem teda slyšel výklad ještě toho kolektivního podvědomí, nevědomí, teďka se nejsem jistý, už je to moc dlouho, co jsem to studoval, že to může být třeba právě nějaký, nazveme to národní mindrák. Jakože podobně, jak jsi právě upozornil, že vlastně člověk může mít nějaký ty svoje vlastní neduhy a tak schovaný v tomhletom, tak v podstatě i třeba právě, já nevím, zrada v roce, chtěl jsem říct 1968, kdy přijeli naši spojenci, tak to je vlastně kolektivní mindra, který my se teďka táhneme vlastně skrz ten náš a to je vlastně uložený v tom našem jako kolektivním podvědomí. Jo, děkuju. To je hezký postřeh.
Tady tomu se říká v té aspoň jako hlubinné psychologii komplex. Jo, a ten komplex je prostě... Jo, jo. Já se vyložím Mnichovský komplex? No. To vyložím termín, no, který se používá jako právě v reakci na tady tu zradu. Já nevím, ano. Mám jenom pocit, že jsem to viděl. No, a to je jako, okay. kdybyste se chtěli začíst, tak můj kolega Radek Chlup z Ústavu filozofie a religionistiky tak na to téma napsal nějaký články, i popularizující články, na téma právě těch jako českých komplexů, případně český mytologie národní, kde právě pojednává o tom, jak je to zajímavé, že my jako vnímáme svoje dějiny jako takový vyprávění, že jo, který v podstatě se vynořuje z nějakých mlh dávnověku, pak tam máme to období těch Přemyslovců završený tou úžasnou slávou prostě jakoby Karla IV., který je teda Přemyslovsko-Lucemburský, ale pak jako přichází husitství, pak přichází jako pád do temnot, doba temná, a pak se znova vynořujeme a tak. A je to vyprávění o tom, že my máme svoji vlastní cestu, jo, a tady ta cesta je opakovaně narušovaná prostě nějakýma mocnostma na východě nebo na západě. V té době temna jsme propadli do chřtánu Habsburků, v případě jako tý Mnichovský zrady jsme propadli do chřtánu za těch samých nějakých německy mluvících bestií a potom během že jo, pražského jara 68 jsme propadli do chřtánu Stalinsko v uvozovkách, teda, že jo, to už Stalin nebyl u moci, ale prostě jako těch jako Rusáků. Jo. Čili tohleto ohrožení z těch dvou stran, kdy pro nás chodí ty velký národy a my vlastně podléháme nějakým zradám nebo tohleto, tak to je součástí bohužel našeho, nebo bohužel, prostě analyzujeme to, součástí našeho charakteru nějak a je to určitě součástí našeho komplexu i možná nějakých jevů, co dneska v té společnosti český se vyskytujou. Jo. Jelikož je půl, my dostáváme občas nějaký superchaty a donaty, to znamená, že lidi občas něco dají, tak nebudeme to teď číst každou chvíli, kdy to přijde, ale jednou za půl hodiny, to jenom říkám hlavně divákům, aby věděli, že vás neignorujeme. Takže teď asi přijde ten moment a pak se vrhneme na další téma. No to letí, to je hrozný, to těch témů bude. Bude tolik za to. Téma jsme nenačali pořádně to první, teda přijde. To je právě nejlepší. Já si myslím, že jsme ho načali, ale že ho rozebíráme jako z jednou z možných uliček, protože těch uliček by byla tunat. Vít Šesták na pět, co to je? Pět palců slávy? Ne, to jsou pět vteřin slávy, ano, už to vidím. Ano, to jsou úhlový vteřiny to, právě na jsou pět vteřiny, které mají oblíbený. Děkujeme, víte. A Vít Šesták, jo, ještě jednou. Kolik zná host mýtů? To je mýtů jako to, jako... Znám mýtů, no tak... To je těžká otázka. Ne, to bylo... Je to napsaný jako meto, on to napsal jako mýtů. Ale předpokládal, že myslel V2 a já jsem úplně na to zíral a můj mozek vypnul. Ne, já jsem to právě nepochopil jako mýtů, no, jako mýtů jsem to nepochopil, ne, ale dobrý. Děkujeme za rozrytí našich hlav, víte? Ale dobrá když otázka, je, můžeš odpovědět, jako, když to byl vtip spíš, jako. A to bude nějaký vykroucení, ne? To by taková ta odpověď, jako no, jelikož existují pouze v podstatě archetypní mýty, kterých je vlastně 10, tak znám jenom 10 mýtů, to jo. Tarantan. Tak to ne. A nebo nějaký nejoblíbenější mýtus pak třeba. Nejoblíbenější mýtus, tak... Můj nejoblíbenější mýtus je mýtus o tom, jak Odin získal medovinu básnictví. Což je prostě jeden z takových hodně divokých mýtů a... Byl v jakých Avengers? Prosím? V jakých Avengers to bylo? V jakých Avengers to bylo? Ne, to byla sobota Marvelovka, hlavu. Je to velká divočárna. Hodně silnou roli tam hrajou různý tělesní tekutiny. Takže třeba na začátku rod Asů, to jsou ty jako jedny severský bohové, a rod Vanů, to jsou druhý severský bohové, takový víc jako spojený s plodností, tam patří třeba bohyně Freja a tak. Tak naplivali do jednoho soudku nebo do nějakého kotlíku. Z toho společného naplivání se zrodila nejmoudřejší bytost na světě jménem Kvasir. Ten Kvasir chodil po světě a učil moudrost, ale jednoho dne skončil u dvou trpaslíků, který byli zjevně jako ve velmi vražedné náladě. A Kvasi ho prostě zavraždili, uřízli mu hlavu, vycedili z něj krev, smísili ji s medem a udělali z toho medovinu básnictví, totiž zdroj veškeré inspirace, poezie a vědění.
protože on v sobě to vědění nosil. No, pár dalších peripetí proběhlo a nakonec teda trpaslíci o to přišli a skončilo to u obrů v takový nějaký zvláštní zvláštním skalisku. A tam se právě Odin vydal a v přestrojení za nějakou osobu, kterou byste nepoznali, že je Odin, a nejdřív nabízel, že bude pracovat pro toho majitele medoviny a tím si ji vyslouží, ale jako to nevedlo ke správnému výsledku, tak nakonec navrtal skálu ze strany, proměnil se v hada, proplazil se dovnitř, tam našel strážkyni medoviny, dceru toho obra, s ní tam tý nabídnul sexuální služby, ona je z radostí přijala a tři dny a tři noci tam se spolu měli a za každou... Jako... to ponechávám vaší fantazii, tohleto. Nicméně přitom dokázal za ty tři noci vychlemtat všechny tři nádoby, ve kterých ta medovina byla. Nakonec se proměnil v orla a letěl naspátek k Asgardu. Obr tatík ho pronásledoval opět v orlí podobě a Odin těsně nad hradbama už měl toho orla téměř v zadní části těla a tu se tak poděsil, až vypustil část medoviny zadem, jak se říká v tom popisu toho mýtu, a ta dopadla na zem a z ní vznikli všichni špatní básníci. Takže pokud znáte nějaký špatný básníka, jistě protože se krmil trusem starého orla, a naopak zbytek vyzvracel do tří nádob v Asgardu a odtamtať to už jako legálně distribuoval všem básníkům. Takže vidíte, je to příběh plný plivanců, kakanců, spermatu, pravděpodobně teda, pokud si toho hada nepředstavujeme nějak jako, já nevím, jak to tam bylo, ale krve a kusů těl a proměn ve zvířata a tak dále. A je to prostě úplně úžasný. Moje otázka je, proč se Marvel inspiruje těma nudnějšíma částma severské mytologie a nedostaneme něco takovýhleho, jako já jsem teďko vyloženě zklamaný ještě víc, že jsem něco takovýhleho neviděl jako adaptaci. Mimochodem, já jsem na to musel zareagovat, protože tady mám kočku Freju, takže to je samozřejmě důležitý, yeah. Takže... Yeah, jak už je tam hrála roli, ona byla z těch... Čeho? Ona byla z Vanové, co prostě... to jsou takový božstva spojený hodně s plodností. Její bratr se jmenuje Freyr, nebo Frey, a je tak většinou zobrazovaný se stopořeným údem a je prostě jako bůh plodnosti. A pořád touží po nějaký svojí lásce, kterou nemůže mít, takže tak jako vzdychá a čeká, až se s ním potká a tak. Ale jinak prostě je to bůh plodnosti a Freya je taky spojená s láskou, takovou jako hodně, jak to říct, frivolními moresy, Loki obvinuje z toho, že spala se všema a ona to ani nepopře. Takže prostě je to takováhle divočice, ale zároveň je spojená taky s tajným věděním, s tím, že zná osud a zasvěcuje hrdiny, který jeden hrdina třeba v podobě Kance, což mi taky přišlo dobrý, že Freya na něm jede někam na tom Kancovi do jiného světa a tam si nechává od Obrině ho zasvětit tady toho budoucího vládce. Takže je to moudrá sexice, co byste chtěli vidět. Okay. Máš background ke kočce mrtě. Takže mytologie jsou samozřejmě pestrý a důležitý. Já bych se ještě už tady zeptal k jedné věci, protože tady myslím si, že mnoho našich diváků se s takovouhle nějakou, jak bych to řekl, téměř jako rozebírání těch mýtů může nejvíc jako setkávat skrz jméno Jordana Petersona. Tak jaký ty máš vztah tady k tomuhle tomu a k jeho přístupu? A teďka chci říct jenom tu akademickou část, nebudeme vůbec řešit jako věci asi kolem. Já si myslím, že Jordan Peterson je skvělý odborník na psychologii a na osobní rozvoj člověka a že tam je naprosto povolaný ke všem věcem, co říká, k závěrům, který předkládá a tak dále. Ale jako pokud jde o mytologii a s tím spojený věci, tak je to prostě amatér. A taky pokud jde o filozofii a ty další věci, do kterých fušuje, on prostě o tom vlastně si často jako přečetne dost věcí, jo. A jako OK, tak do té Bible tu si čte zjevně furt do kolečka, protože k tomu má úzký vztah, ale ten zbytek je to takový, že si asi přečetl teda, já nevím, Junga, Eliadeho, možná ještě něco dalšího, ale
jako ne, ne, můžete to brát jako inspiraci, já proti tomu vlastně nic nemám, já s ním nemám žádný jako zásadní problém, i když vím, že je to jako velmi kontroverzní osoba, ale pro mě to bylo hezky, moc krásný ukázka toho, jak to zhruba je, byl ten jeho jako verbální duel, ale on to nebyl moc duel, byl to spíš takový zvláštní typ rozhovoru mezi jim a Slavojem Žižkem, jo. A prostě šli si povídat o tématech, jako co je problém s pravicí, levicí a tak. A on tam přišel vyzbrojený tím, že si přečetl komunistický manifest, což je text, který má, já nevím kolik, 20 stránek a to je všechno. A Slavoj Žižek tam přišel se znalostí celý diskuze a bylo to z toho prostě znát, jo, no, čili já si fakt myslím, že jako jeho profesionální oblast je ta self-help a v tom je fakt dobrý a já bych ho klidně doporučil komukoliv, kdo se v životě jako cítí ztracený a potřebuje trochu nakopnout, tak proč ne Jordan Peterson? A nebudu se pouštět do těch kontroverzních otázek, protože já mám sám takový jako ten vztah k těm otázkám prostě jako toho woukismu a tak dále, tak o tom bychom se tady mohli bavit dlouho a je to podle mě skoro zbytečný. Ne, ale mě ještě jako zaujalo to, že právě od pak psychologů a lidí, co dělají terapii, jsem právě slyšel zase, že na druhou stranu, že právě jako, že on jako není zase až tak dobrý v této části, jako ve skutečnosti. Že a teda jako hlavně, že tady nejde o to, že by jako netrefil nějaký věc, nebo jako, že to spíš jde o to, že ta, jak bych řekl, obecná nějaká ideologie, že prej moc prostupuje do některých těch rad, kde potom jako utíká úplně jiným směrem. Jakože že ten základ, ten absolutní, ta identifikace toho problému a nějaký jako základní směr je super, skvělý, ale že pak strašně rychle se rozběhne někam jinam a že tam to začne jako páchat víc škody, jak užitku, jako, ale... No. Jo, děkuju za to poznámku, to tak určitě je, on je strašně nastartovaný k tomu začít komentovat obecnější otázky a kdykoliv to dělá, tak je potřeba zbystřit, no. Ale pokud jde fakt o ty osobní rady, o tom, co jako dělat v životě, tak on s tím má dlouhou praxi, on to vystudoval, on to učil. Já si myslím, že v tomhletom směru, jako než začne zavíhat do ideologie, tak je to jako v zásadě fajn. Ne, tak jako mě, já samozřejmě... Kdybych to řekl, má tak samozřejmě praxi v tom, že si člověk má uklidit pokoj a neřešit ostatní věci, dokud nezvládne svoje a potom, a to víme, že říká na benzácích a potom, co má závislost na tom, jak je to takový jako, já totálně souhlasím s tím, že lidi můžou komentovat jiný složitější problémy, i když nemají vyřešený svoje problémy, ale on s tím evidentně nesouhlasí, takže to je takový zvláštní. Každopádně, tak to odbučuju, takže mytologii teda nemáme jako poslouchat ho v tom, dobrý, ok. A já nevím. Protože máme koupit tvoji knížku, pochopil jsem to, dobrý, v pohodě. Ano, ne, já si myslím, že proč ne, já fakt nechci nikomu nic zakazovat, já jsem jako jedna z věcí, s tím, kde souhlasím s tou bandou, který jsou spíš na straně Jordana Petersona, tak já jsem fakt pro otevřenost, necenzuru, poslouchejte si, co chcete, ale akorát přitom buďte kritický a dovzdělávejte se maximálně. Ve chvíli, kdy na něco narazíte, zkuste si najít protinázor. Ve chvíli, kdy něco prostě poslouchnete, máte pocit, že to je to nejlepší na světě, zkuste si o tom zjistit něco víc. To je všechno. Jo, na každém šprochu pravdy trochu, ale zároveň tam ty pravdy nemusí být jako dost na to, aby to člověka nasměrovalo správným směrem. Tak. Přímě docela dobrý most na konspirační teorie. Protože to je přesně, jestli co něco na něco občas lehce alergický, když mi někdo říká, když se bavíme o konspiračních teoriích a je to na každém šprochu pravdy trochu, přičemž vím, že ta konspirační teorie vychází z něčeho, co vlastně bylo úplně mimo a ne šproch v podstatě, ani pořádně. Ale nicméně teda takhle, jak teda, protože ty už když jsi popsal ten popis toho mýtu a jako v podstatě když jsi to popisoval dál ohledně to, jak to funguje, archetypy a vlastně jakou to má nějakou psychologickou hodnotu, tak tam jako se trošičku už nabízí, proč si přirovnal ty konspirační teorie jako k modernímu mýtu. Platí to, myslíš, ve všech ohledech teda, že považuješ konspirační, nebo považujete, předpokládám, i v té skupině konspiritualita, konspirační teorie jako moderní mýtus, nebo má nějaký, jak to říct, deviace od těch základních definic, je tam něco novýho, něco starýho a tak dále? Jo, určitě nejsou všechny konspirace automaticky jako na stejný úrovni jako mýtus. Protože konspirace jsou škála a to je důležitý, že spousta lidí si myslí jako konspirační teorie tečka. Ale ono to tak není. Prostě konspirace jsou na škále od takový
jako já bych řekl, skoro na hranici racionality. Například pokud si člověk, někdo myslí, že military industrial complex má v kapse spoustu, nevím, kongresmenů v Americe a spousta věcí se děje podle vůle tady toho komplexu, tak já bych si myslel, že to není zas tak ujetá konspirační teorie. A teď trošku přidáme na plyn, že celý kongres je v kapse military industrial complexu, no už bychom možná váhali a takhle se to dá jakoby posouvat a začíná to být jakoby trochu míň a míň racionální a víc divoký. A v jednu chvíli už řekneme, hele, jako reptiliáni, to už asi bude spíš mýtus, jo? Ale ta hranice není ostrá, je tam fuzzy border mezi tím, kdy to je oprávněná sociální kritika, kdy člověk prostě vyjadřuje nějaký jako radikální nesouhlas s tím, jak je náš moderní svět uspořádaný. Tak je fuzzy border, teda jako prostupná hranice nebo měkká hranice k divokým představám, které jsou obdobou mytologie, ale ani ta mytologie, jako já studiu mytologie a pro mě to není právě výraz iracionality. Je to výraz prostě nějakého jiného způsobu mluvení. A v kontextu naší společnosti je to asi obdoba tyku. Jo? Vy můžete buď něco říkat normálně, anebo to můžete řvát. A ve chvíli, kdy to řvete, tak nebo ve chvíli, kdy jste třeba, já nevím, na někoho, na kamaráda nebo na partnerku, fakt nasraný, tak řeknete nějaký vošklivý věci, který jako nemyslíte úplně vážně, ale v tom okamžiku toho vzteku z vás vylítly, protože jsou výsledkem nějaký frustrace. A já vnímám konspirační teorie trochu v tomhletom grádu, jo? Že to je extrémní frustrace a to je jako jedna z mnoha složek toho, co je konspirační teorie, ale jako ta emocionalita je tam zřejmá. Jo? Jsou to prostě hnusní, satanistický reptiliáni, který žerou děti a je to jako extrém jako toho vzdoru vůči tomu systému. Vy ten systém fakt nenávidíte a chcete, abych cípnul. A tímhletím způsobem jako to formulujete, abyste hyperbolicky, jako nadsázkou, jenomže v okamžiku toho vzteku to není nadsázka, v tu chvíli tomu prostě věříte. Že to je jako jeden aspekt toho, jak funguje, ale je tam spousta dalších aspektů. Jo? Třeba naše mysl funguje ve vyhledávání vzorců a to je úplně normální věc. Takhle vznikají vědecké teorie, takhle vznikají jakýkoliv lidský vynálezy, že vyhledáváme vzorce. A tady ta schopnost se prostě hold aplikuje i na lidskou společnost a mnohdy to vyjde. Mnohý konspirace nakonec fakt byly reální konspirace, jako Watergate nebo já nevím, lightbulb conspiracy, kde prostě fakt nějaký společnosti spolu konspirovali, aby žárovky měly krátkou životnost a tím pádem se furt prodávali další a další. No a pak nějaký další konspirace se ukážou, že jako nejsou úplně reální konspirace, ale naše myšlení je tam jako nacházelo a není to vlastně chyba, je to jako přirozená vlastnost našeho myšlení, no. Já bych možná tady hnedka, že chci spustit Patrika, že to mě bude bavit, že v tom případě, jako, že jestli je to jako frustrace společnosti, takže jako znamenalo by to, že pokud bychom vyřešili naše lidský problémy, tak by mýty zmizely kvůli tomu, že prostě něco takového neexistuje. A pak chci spustit Patrika na to, Patriku, Watergate byla konspirace. Ta konspirační teorie. Bacha, on zařekl konspirace, proto já jsem neřekl ani popel. No, to není konspirace. Rozlišoval bych konspiraci a konspirační teorii. Konspirace je něco, co se jako zdá se podle všech dokladů reálně stalo a konspirační teorie je něco, co se nám jaksi nepodařilo doložit a zatím se jako fakt nevypadá, že by to tak bylo. Jo. Ale, že Watergate nebyla konspirační teorie? Ne, byla to konspirace. Jo, to je přesně. To máš pak se. Ne, že tohle bylo Patrikův povetál jako konflikt, co nejvíc prosazuje a to je, že většina konspiračních teorií, že když právě lidi tvrdí to, že konspirační teorie se občas ukážou, že jsou pravdivý, tak ve skutečnosti se sakra málo něco ukáže, že je pravdivý, že ve většině to je jako, že existuje konspirace, nikdo o tom nemá žádnou teorii a pak se odhalí, že je konspirace, ale že vlastně není tam ten bod toho, že prostě 10 let se spekuluje o tom, že ta věc existuje jako konspirační teorie. Ne, Patrik má určitě pravdu v tom, že ta persistentnost těch konspiračních teorií je jejich jako specifická vlastnost, že vlastně lidi jsou jako fakt posedlí tou záhadou a to je třeba, že jo, 9.11, ten pád těch dvojčat,
tam spadla nějaká třetí budova, ta sedmička a tohleto a tamhleto, nějaký nevyjasněný detaily, to samý vražda Kennedyho, zase nevyjasněný detaily, stát se to snaží ututlat, jakmile se stát něco snaží ututlat, tak prostě to spustí automaticky hroznou přirozenou avalanč, lavinu jako konspiračních teorií. A člověk to nemůže mít za zlý těm lidem, že vlastně v tu chvíli přestanou věřit těm autoritám a začnou si jako vytvářet vlastní teorie. Je samozřejmě vtipný, že jsou třeba kongresy, kde se scházejí lidi, co pořád ještě teoretizují o Kennedym. A je fakt zajímavý, jak jako všichni se shodnou, že ta Warren Report, teda ta zpráva, která to spustila, že jo, tak je, že je špatně, ale každý předloží úplně jinou teorii o tom, co se tam fakt stalo, jo. Čili je to takový jako, je to vlastně přijde docela rozkošný. Problém je, když ty konspirace pak vedou v některých případech, že jo, k nějakému jednání, který je problematický, že někdo naběhne s puškou do nějaký pizzerie nebo takhle, tak to je pak jako reálný sociální problém. A kvůli tomu je opravdu dobrý, aby ty tajné služby monitorovaly prostě nějaký skupiny radikalizující se a takhle, to já proti tomu nic nemám. Ale naprostá většina populace, jako radikalizující se skupiny, to je nějaká 0,001% obyvatelstva, ale tak zhruba 50% obyvatelstva v nějaký formě nějak šíří nebo mluví o nebo věří v konspirační teorii. Čili aby 50% obyvatelstva jsme prohlásili za idioty, hlupáky, dezoláty a tak dále, tak to je prostě špatně. A takhle bychom k tomu prostě neměli přistupovat. Já bych měl mini poznámku úplně mimo. Když ti občas uklouzne ta angličtina a pak se vracíš do češtiny, jde to docela rychle, uklouzne ti to někdy směrem k latině, k řečtině, k sanskrtu a tak. Patriku, já jsem se na tohle to chtěl zeptat, tak jsem si říkal, že to byla trapná otázka. Ne, není. Nebo takhle, že už jsem měl moc trapných otázek, takže to... OK, dneska jsme nedělali. Já jsem takhle jako hraničně bilingvní jenom s tou angličtinou, ty ostatní jazyky. Občas samozřejmě jsou koncepty, které prostě nefungují moc v překladu, tak jako jak byste přeložili karma, nebo jak byste přeložili samsára, nebo jak byste přeložili dharma, to jsou třeba sanskritský termíny, které se vlastně ujaly tak nebo onak, protože pro ně neexistuje rozumný překlad, jo, ale... Dokud o tom nemluvíme, tak já těm pojmům prostě nepřiběhnu. Já jsem jako doufal, že to byl nějaký Führerjäger s nějaký severského spíš. Stavíš severštiny a tak. Něco severského. Ne, sakra, nevíš to. Jo, jenom abych ještě ten vodkej. Jenom kdybyste chtěli, tak já vám dám. Jo, já vám dám třeba... kus z básně, kterou složil skald Egil Skallagrímsson, jo, o tom, že jeho maminka mu řekla, je rada do života, jo. Řekla mi maminka, že si mám pořídit loď, připlout do přístavu a tam odkraglovat pár lidí a tak se mám chovat. Takže zhruba takhle, jo. Tát máš ty min moudir, ad měř kilti köypa. Flei og fagrar árar, fara brott með víkingum, standa upp í stafni, stýra dýrum knerri, halda sval til hafnar, hugva mann og annan. Nice. Tak. Připomíná, já jsem se chvilku učil to, učil estonštinu a to mi docela jako připomínám, že tam má akorát jako hodně hozených tam zároveň německých slov do toho, ale připomínalo mi to trochu. Má to no, taky ugrofinská, že on je to podobný finštině, že jo, estonština, takže možná už je tam... Jasně, ale estonština je něco úplně jiného, no. Jako ta staroseverština je podobná angličtině, němčině a skandinávským jazykům. Takže třeba staroseverský ryba se řekne fiskur, jako fish, jo. Nebo talíř se řekne diskur, jako dish, jo. Nebo, já nevím, stát je stanta. Jo, jako stand anglicky. Prostě jako se znalostí angličtiny a němčiny se vám staroseverština učí docela snadno. Jak se řekneli ryba na talíři? Fiskr. Fiskr autisky. Fiskr autisky, dobrý. Super. Jsme poučení. Paráda.
OK, já jsem úplně zapomněl, kam jsem s tím chtěl směřovat. Jo, konspirační teorie. Konspirační teorie. Jenom lehce. Ne, jenom se mě právě, jestli jsi na to totiž narazil hodně konspiračních teorií, protože já, když jsem na to četl jako hromadu různých studií, tak věci vždycky v úvodu často, takhle, každý používá něco jiného. Nejčastěji používají jako, že introduction, prostě existují různé konspirační teorie, například, ale jako někdo používá 11. září, JFK je mají nejčastěji. A často tam řeknou právě, pak dál příklad, že některé z nich se ukázaly být i jako pravdivé, například Watergate. A mě to právě hrozně štvalo, protože právě to, že to byla skutečně jako spiknutí, tak jsem si říkal, kde je nějaký materiál, který by mě odkázal na zdroj, kde se baví o tom, že existovaly konspirační teorie, nebo to, co splňuje definice různých konspiračních teorií, v době, kdy ještě nebylo potvrzený, kdy ještě Nixon prostě se nepřiznal a že někdo začal konspiračně teoretizovat v tom smyslu, že spojoval nespojitelné a začal na tím uvažovat. A v podstatě, když jsem takhle psal jako, jako správný idiot, když jsem psal pár jako tady těm jako vědcům, jako jak to teda, jako jich to vzali. Protože v podstatě, když jsem četl jeden zdroj, na který odkazovali, tak tam to nebylo. Takže to bylo takový, ale prosím pěkně. Jako já to fakt nemůžu najít, to už fakt jako štvalo. A vlastně taky jejich pointa byla ta, že předpokládají, že vzhledem k tomu, že to bylo tehdy hodně populární, tak asi v té době byli i lidi, kteří uvažovali nad Watergatem jako konspirační teoretici. Ale jakože nemají žádný materiál k tomu, což ale furt je takový, no dobře, to je docela long shot. Jako na jednu stranu asi je to pravděpodobný, že někdo nad tím uvažoval jako v konspiračních teoriích, na druhou stranu v podstatě nemáme jediný, nebo nenašel jsem jediný materiál, který by dokazoval, že existovaly konspirační teorie o Watergateu. Předtím, než se odhalili a byla to prostě obyčejný odhalený spiknutí, nebo obyčejný, relativně. A v tu chvíli mě to právě trošičku štvalo, když se o Watergateu mluvilo jako o prokázaný konspirační teorii, no. Tak jenom. Jo. Ne, jasně. To docela rád přišel tady. To je dobrá poznámka. Já teda samozřejmě detaily si teďka z hlavy jako toho, jak to probíhalo, nevybavím. Já, i to, jestli kolovaly nějaký specifický konspirační teorie. Já si myslím, že tam bohužel, bohužel, prostě ta vzdálenost mezi tím, kdy se o tom nějak začalo třeba spekulovat a tím, kdy se to nějak jako už odhalilo, tak nebyla dost dlouhá podle mě na to, aby tam mohla vznikat nějaká košatá konspirační subkultura, jestli mi rozumíš, jo? Že prostě, že ten jako, a hlavně se to objasnilo, zatímco ten Kennedy se jako nikdy neobjasnil, nebo lidi se nespokojili s tou Warren Report a vlastně to tím pádem žije v nějakým smyslu do dneška. No, no ale v tom případě, právě když se na to člověk koukne tímhletím způsobem, tak je docela problém, já jsem zapomněl samozřejmě, co jsem chtěl říct, že jsem tam hrál o ty slova, jo, ale ne, že když na to koukneme takhle, že pokud to už vím, pokud ty si říkal, že vlastně pokud budeme tvrdit, že prostě pár kongresmenů je teda v kapsách jako toho komplexu vojensko-industriálního, tak potom jako to je to samé, jako že dělá republikánská strana a Nixon s tím nějaký čachry proti demokratické straně, no asi jo, jako asi všichni budeme souhlasit s tím, že Nixon pravděpodobně něco dělal, že to jako je to taková ta konspirační teorie, jako podobný, jako zatajuje nám momentálně vláda nějaký věci, no, asi jako zatajuje nějaký věci, že jo, jako jsou věci v Evropské unii, o kterých se jako nemluví, no jako pravděpodobně jsou věci, o kterých se nemluví, jo, jakže no, to není konspirační teorie, že říct jako, jo, něco se asi děje, že jo. Já mám vlastně příklad tý zajímavý, kde se to předává mezi konspirační teorií a jakože vlastně mainstreamovým podezřením, tak je to, jestli covid unik z laboratoře nebo ne, že jo. Nejdřív to bylo hrozně, že to říkají jenom crazy people, pak najednou to začaly říkat normální americké zprávy, jakože mainstreamový, říkal to, jak se jmenuje ten Night Show. Ne. Jo, já nevím, jo, prostě říkali to ty nejmainstreamovější týpci. Jaká je situace přesně, teďka nevím, ale je to jeden z příkladů toho, co přelezlo tu bariéru mezi tím, že to je crackpot, záležitost a mezi tím, že to je vlastně reputable. Ne, ale tady zase ten problém je, že ono je to crackpot, samozřejmě o tom se bavit v tu chvíli tímhletím způsobem, jakože my skutečně nevíme, takže teďka v tuhle chvíli dělat závěr, uteklo to z laboratoře, je pěkně stupidní věc, co říkat. Takže ta kritika nebyla kvůli tomu, že to není možný, jenom prostě ta jistota, se kterou to lidi tvrdili náhodně, to bylo to, co bylo otravný. Jako podobně můžu klidně přihodit teďka to, že se řeší útok na ty letiště, jako vojenské letiště v Rusku, Ruská federace, a teďka se řeší, že to pravděpodobně, jako
jako aspoň Ruská federace něco takový to tvrdí, že to byl prostě dron, který byl prostě vykonstruovaný v 70. letech, to je U-141 a prostě ten byl použitej. No ale my skutečně nevíme, my nemáme žádný důkaz, protože to tak skutečně bylo, jako Ruská federace to tvrdí, ale tak to už ukrajinská strana nic neříká, nic tady to, ale s jakou jistotou lidi tvrdí, že to přesně tak bylo, to je to, co mě otravuje, jakože na to, že my to nemáme. Takže to je to, co si myslím, že byla ta kritika, že to samozřejmě, že se může ukázat, že to bylo přesně takhle, ale ta jistota, s kterou to lidi tvrdí, je ten problém. Jo, souhlasím, jistota. Jo, protože když jistotu nemáme a tvrdit, že ji máme, je prostě stupidní, jo. No to přece splňuje ty parametry asi toho konspiračního uvažování v tom, že se tam vlastně spojou ty tečky tam, kde nutně není jako příčinná souvislost, no. Že prostě místo toho, abych řekl, tyjo, možná, pokud tady bude jasný, že tohle způsobilo tohle, tak asi jo. A oni řeknou rovnou, existují tečky, to znamená tak, že je to jasný. Hotovo. Což v podstatě asi podobně to funguje u těch konspiračních teorií. Ale když se tady líbí, Michal má dotaz. Můžou fungovat nějaké vážnější konspirační teorie bez internetu a sociálních médií? Myslím tím, mohou mít nějaký reálný dopad bez internetu? Výborná otázka. Naprosto. Konspirační teorie jsou doloženy od antiky, během středověku a dávno před věkem internetu. Jedna z nejslavnějších konspiračních teorií je takzvaný protokoly sionských mudrců, což je něco, co vzniklo prostě na přelomu 19. a 20. století v Rusku pravděpodobně. Začalo to kolovat v Evropě v řadě různých prostě překladů, přepisů a tak dále. A je to jako vyprávění o tom, jak tajný sněm sionských mudrců, teda nějaký židovský mudrci, tak řídí celý svět. Je to jako kdyby svědectví z jejich, zápis z jejich porady, ale je to podvrh. A je, co je třeba zajímavá věc, tak v Americe to hrozně měl rád Henry Ford, ten prostě, že jo, automobilista, a na vlastní náklady ten překlad toho hrozně moc propagoval všude, čili od té doby to v Americe žije v lidském, jakoby v kulturním povědomí, jako pattern, jako vzorec myšlení, který třeba ten zrovna Henry Ford se pokoušel rozšířit mezi lidem, a mělo to nějaký jako dost negativní impact, že ona vůbec na situaci, pravděpodobně situaci v Německu, na to, jak přesně, jakou přesně podobu nabral nacistický antisemitismus a tak dále. Takže to je něco, co vzniklo dávno před internetem, byla to konspirační teorie a šířilo se to prostě tehdejším tiskem, pamfletama, překladama, od úst k ústům a tak. Konspirační teorie mají svým charakterem hodně společného s takzvanýma fámama. A fáma je něco, co právě ten termín, to je latinský slovo, jo, fáma. A okřídlená fáma se šíří rychleji než všichni ostatní bohové. Prostě ta tam přilítne ještě dřív, než tam dorazíte. Čili to je něco, co prostě fungovalo ještě před internetem. Ale jako internet určitě, jako každý médium, má svoje specifika. Televize například jako je většinou šířená z nějakých center. Člověk na to musí mít dost peněz, aby provozoval televizi. Velmi často jsou to nějaký státní nebo prostě velký firmy. Takže televize prostě šířit konspirační teorie tady toho typu normálně nebudou. Kromě teda nějakých totalitních režimů. No. Ale prostě internet, tím, jak je to takový svobodný prostředí, ještě pořád trochu, tak místy, tak prostě tam třeba ta možnost volně šířit věci, které by se centrále nelíbily, tak je logicky větší a trochu víc to připomíná vlastně tu orální kulturu předmoderní, kdy lidi prostě od úst ústům jdou nějaký řeči a tak. Ale rozhodně konspirace jsou starší než internet, jsou dokonce starší než 20. století. Jako svobodný médium ještě, to mi přijde zvláštní stanovisko, když teďka poslouchám Kanyeho, nejsem schopný neslyšet všechno, co říká, jako. Ne, jakože jenom, jako, že tvrdit, že jako potom, že to, co jsi ty řekl, je bylo takový naznačování, že internet není svobodný, nebo tak, a jako jestli něco, tak mně přijde, jakože, že když já nechci, tak to slyším, tyjo, já se ani nemůžu vytvořit dostatečně dobrý filtr na to, abych tohle to neslyšel, jako na to, abych jako tvrdil, že to teda není svobodný teďka. Já se přiznám, že mám trochu bias. Já jsem fakt takový až jako divoký
svobodista v tomhle tom, pokud jde o názory a klidně říkání strašných věcí, tak já jsem takový ten, jakože sice s vaším názorem nesouhlasím, ale budu se do smrti bít za to, abyste ho mohl, jo, tak tohle stojí. Já jsem byl vždycky jako, mě baví zkoumat i největší magořiny a potřebuju slyšet největší magořiny, abych byl v životě happy, takže... Jo, tak to já taky, ale zase na druhou stranu, já jsem člověk, který tvoří obsah více jak 10 let na internet a rozumím tomu, že prostě pro reklamy na internetu je nutný limitovat, aby nějaký lidi raději drželi hubu, aby neodešli všechny ty lidi, co tam chtějí prodávat ty reklamy. To je spíš jako ta druhá část, prostě ta kapitalistická část. Takže já jsem sice pro svobodu slova, ale taky jsem pro svobodu toho, abych já mohl tvořit věci za prachy. Teda. A nemluvím o tom, že tady ty fámy a konspirační teorie a tak mají mnohdy mnohem větší algoritmický dosahy než sebevětší debunk nebo sebe oficiálnější vyjádření, takže to bylo taky zajímavý. Nejenom v poslední době ohledně covidu a tak se ukázalo, že ti, co nejvíce křičeli cenzura, byli ty, co vlastně trendovali žebřících se rady sociálních sítí a měli obrovský masivní dosahy, co se týče videí na Facebooku, ve skupinách a tak dál. A myšmůzky, co jsme se snažili popularizovat vědu, tak to byl nějaký jako. Ne, ale je pravda, že taky. Ano, já bych taky chtěl být cancelled, abych měl tolik prachu a to a takový dosah. Jo, musíte tam občas mrsknout nějakou prostě konspirační teorii. Je to super. No to. Ne, ale v tom případě bych se zeptal, že jestli tady máš tuhletu jednak ty mýty a ty konspirační teorie. Existuje něco třeba právě specifického pro Českou republiku tady v tomhle tom jako konspirační teorie nebo nějaký jako mýtus, který můžeme říct, že jsi se přelil v nějakou jako konspirační teorii nebo takhle? A jako jak by si ještě identifikoval ty podobnosti? Protože ty jsi tvrdil, že tam můžeš vidět nějaký ten, ale ty jsi popsal mýtus, že má teda jednak, že to je silná emoční příběh, ale pokud půjdeme i k takovému té definici, že teda v těch mýtech jsou docela podobenství, tak jaký jsou podobenství mezi, já nevím, farma, průmysl, se nás snaží zabít s mýtama prostě před 2000 lety? Já bych, to je strašně složitá otázka, jakoby na semestr, ale já bych zkusil jít přes příklady, protože příklady táhnou, tam si člověk pod tím něco představí. Jedna, a teď ne Čechy, nejdřív jenom obecně, jedna z nejoblíbenějších konspirací okolo covidu byla představa, že člověka čipujou. Jo, hlavně v Americe, u nás to teda moc nefrčelo, tady ta představa, protože v Americe jsou celkově otevřenější, daleko šílenější představa. A teďka, jakoby, když se to snažíme vyložit, tak Je to představa, která vlastně antropologové si povšimli toho, že lidské tělo má strašně důležitý symbolický význam. Jo? Zásahy do lidského těla znamenají něco víc než jenom zásahy. Hranice lidského těla jsou vlastně hranice nějak jako integrity osobní. Čili ve chvíli, kdy má člověk pocit, že je otrokem systému, že systém zasahuje do jeho svobod, tak to prostě na symbolické rovině může snadno nabrat obraz toho, že je mi vpraven do těla čip, který mě nutí k nějaký poslušnosti nebo k sledování a tak dále. Je to zároveň, kromě tohohle toho odporu vůči systému, který se mě snaží ovládat, je to symbolické vyjádření strachu z moderní společnosti jakoby dohledu. Je to takový, to na každém rohu jsou kamery, můj telefon je sledovaný, že jo, ten nejvtipnější na tom celém covidovém haluzi s čipem, že všichni máme mobil, který nás permanentně sleduje a na to není ani potřeba žádný covidový čip, že jo. Ale to je jedno. Symbolicky je to jakoby explicitní vyjádření tohohle z toho. Můj jiný příklad, jak funguje takhle symbolicky ta mytologie konspirační, tak je takový starší motiv chemtrails, který teda říká, že nad náma lítají letadla, ty kondenzační páry jsou ve skutečnosti stopy nějakých chemikálí, který na nás padají a teď co přesně dělají, se liší, buď to nás dělají neplodnejma, nebo nás dělají učenlivě jako poslušnejma, nebo nás dělají, já nevím, pasivníma, ovčíma a tak dále, a nebo nás postupně otravujou, a nebo způsobujou nějaký fakt věci, jako imunitní problémy a já nevím co. Nebo nás zachraňují před globálním oteplováním, to je další věc. Nebo nás zachraňují před globálním oteplováním, to je pravda.
No, to je pravda, to je taky jeden z těch. Ale to se mi teďka nehodí do mýho výkladu, protože můj výklad je, že to je vyjádření pocitu přechemizovanosti naší společnosti. My jsme jako reálně, že jo, všude sypeme nějaký hormony, pesticidy, insekticidy a tak dále. Ať už tak nebo onak, to nárůst jednak duševních onemocnění a jednak problémů s imunitou je jako zřetelný napříč posledníma dekádama velmi, velmi jasně. A ten pocit toho, že my prostě nějak jsme jako zkažený a že nás ta civilizace kazí chemicky, tak je tak nějak skondenzovaný do toho obrazu těch kondenzačních pár, protože ve skutečnosti je na pozadí daleko složitější systém všelijakých jako obchodních vztahů a společen a blablabla. A to prostě se o tom se nedá takhle komplexně přemýšlet. Tak si člověk vytvoří jednoduchý kondenzovaný obrázek, o tam tať to jde, problem solved. Jo? Odstujeme a je to. A má to v sobě trochu pravdy, akorát jako reálně to je nepravda. No. Jasně, jasně. Takže jde o to, že to prostě má... Sleduje to podobné motivace, lidi jsou podobně motivovaní vstřebat mýtus a chovat se na základě něj, jako vstřebat konspirační teorii a chovat se na základě. No, ale je tam rozdíl. Ty mýty starých kultur byly ty jakoby nejváženější příběhy. Byly to ty dobrý příběhy, byly to ty správný příběhy. Je tam nějaký zásadní rozdíl, který můžeme sledovat ve chvíli, kdy konspirační teorie toho moderního typu vznikají, což je někdy kolem francouzské revoluce. Co je pro tu období kolem francouzské revoluce, tedy nějakých 1780, je typický, je to období zároveň takového nějakého jakože osvícenství a podobně. A je to postupný odklon od prvoplánového neproblematického křesťanství. Poprvé se objevují nějaký ateisti, zřetelní pochybovači a tak dále. A zároveň spolu s francouzskou revolucí postupně se prosazují národní státy, králové se stávají konstitučníma monarchiema nebo se stávají vyloženě republiky a tak. A co se v tu chvíli děje, že vlastně přestala tam být nahoře ta hlava, ten král, ten bůh, ten někdo, kdo za to může. A musíme nastartovat generátor. Na chvilinku to vypadne, je to možný? Je to možný. Absolutně, neakceptovatelný. Dobře, dobře, tak jo. To určitě restart serveru kvůli ilumináckému restartu serveru. No to souvisí, tak, takže já budu mluvit až do posledního okamžiku. Takže král Bůh zmizí. Ale přesto tam musí být nějaká příčina toho, proč se ty věci dějou. My lidi prostě potřebujeme mít příčinu. A co se stalo, že nastoupila nějaká náhrada, která je ale temná. Zatímco dřív... Super. Ano. Tak. My to můžeme aspoň Můžu využít dřív. Pro to, aby jsme přečetli ty superčety, ne? To je patrně. Jo, ano, teď ten čas, no. Milan Kotalík se stal patriotem a Víčesták ještě psal o půl stupně později. Zároveň... A Mike Simenský k tématu nic nemá a poslal do no. Takže. Dobrý, takže a Honza nám ještě nevypadl, takže zajímavý. Jo, to já vám řeknu. Aha. Po té, co se nastartuje generátor. Tak, blíží se okamžik výpadku. Dobře, výborně. Můžeme takhle cvičit. Takže ano, Honza bude cvičit a my budeme říkat, že možná by taky stalo za to ale říct, to byl vymluvit proti argument, že jelikož konspirační teorie jedou na dualitě dobro versus zlo, jako hrozně často, takže i přesto, že to jsou příběhy často o zlejch elitách nebo zlejch škůdcích, tak přece tam jsou často lidi, kteří jsou schopní s tím něco udělat a ať už to je v úzovkách ten každý z nás jako obyčejný člověk, který prokoukne to zlo a odhalí na světlo světa všechny ty padouchy a skoncuje se jich tyraní, a nebo tam bude nějaká jiná elita, taky z nás, která se postaví všem těm satanistickým demokratickým lidem, co sajou tu krev. Honza už tady slyší to, jak tady se snaží. Nevadí, já jsem to chtěl jen říct jenom lidem, že v podstatě to, že i tam jsou jako dobrý lidi, takže to mě jenom zajímá, co mi na to řekne, protože i konspirační teorie má jako ty dobrý právě. Já právě jsem byl zatím jako neuspokojený tou odpovědí, jo, jako já tam budu set rejpat dál. Jo, vrát se tam. Já tam budu set rejpat víc. Rej do něj.
Je super, že Honza rád mluví. Jakože je aktivní řečník a že naváže na odpověď dalšíma rozvádějícíma věcma. I když řekneme na schvál nějakou blbost, to se mi líbí, ano, že ho dokáže operovat s našima fantaziema. To znamenitelné. A už je tady zpět. To prdele! A sakra. A. Dobrý. A zrovna ho pomluváme. To. A tak děkujeme za dodej Tekcitánovi, který tady přistál jen tak jako... Ano, díky Tekcitánovi. Dobrý timing, ještě to vyšlo. A teď už, když teda dorestartovaný, ty jsi nás slyšel, nebo jsi to měl úplně jak neslyšel, předpokládám? Já jsem, naposledy jsem slyšel souboj světla s temnotou, ano, nebo dobra se znamená. Jo, tak jenom hodně stručně, že v konspiračních teoriích často je právě taky o nějaký souboj dobra a zla, a že kromě těch zlejch lidí, co vlastně těch elit třeba, který škodí lidem, nebo komukoliv, kdo tam je záporák, tak zároveň tam jsou buď dobrý lidi, jako ti z nás, kteří odhalí tu konspiraci na světlo světa, vlastně pomůžou udělat svět lepším. A nebo tam jsou třeba i elity, jako třeba Donald Trump v QAnonu, který v podstatě byl ten hrdina, bojovník, anděl světla do jistý míry. Takže jako nejsou technicky za to konspirační taky jako... Nebo vládě jako taky Putinu, jo? Jo, a vládě Putinu, ano, to je vlastně taky, ano, to je taky vlastně hrdina za ten jediný, za ten, jak jsem říkal, ten správný svět, za ten, tam, kde ještě svět v pořádku. Jo, jasně, tak, ano, tak jako každý mýtus taky musí mít svýho hrdinu, ale mě to vlastně připomnělo jinou věc, která mi přijde na těch konspiracích hrozně zajímavá, z takového jako osobního hlediska. A to je ten prožitek toho odhalení, když vy, já nevím, jestli jste někdy měli nějakou fázi, kdy jste propadli na chvíli konspirační teorii pocitem úžasného prozření. Jo? Že vy konečně vidíte za ty machinace tohoto světa a máte klíč, prostě, který vysvětlí. A to je strašná kognitivní slast, taková, za kterou je člověk ochotný platit tím, že přimhouří oči nad tím, že to možná úplně nefunguje. A je to jako, je to prostě až mystický. A já si vzpomínám, že vlastně, já nevím, jestli si pamatujete, někdy na začátku tisíciletí byl film, který se jmenoval Zeitgeist. Ježiši, jenom si pamatovat to mám furt v komentářích. Zeitgeist nám otevřel oči, jako, tyjo. Křesťanství, tvé náboženství, všechno je to spropojený, tvé, všechno je jinak, než nám říkali. Ale nejlepší je, že já jsem v tu dobu jsem rozhodně byl načatej na tohleto, jako, a stejnak mi to prostě přišlo absurdní. Jakože, i když si, a to jsem jako věřil to v nějaký vikanismus a takovýhle věci, a když jsem se na to koukal, tak jsem si říkal, hele, jako, to nemůže být zas až takhle, jako to už je až moc jednoduchý, to už je až moc jako zboz jednodušený, to nemůže být takhle. No, já si vzpomínám, že já jsem tomu jako nevěřil, ale přišlo mě to emocionálně uspokojivý. Já jsem se jako těšil, že jednak že zlý bankéřský sektor vyrábí falešný peníze, je to celý podvod, tak jo, já jako jsem emocionálně souhlasil, ale fakticky jsem si říkal, OK, tak možná to pracuje s nějakýma jako reálnýma prvkama, peníze se reálně tisknou, jsou to všechno dluhové peníze, to je pravda, ale jako ten celek samozřejmě mi přišlo, že je mi šoupaná, jako já mám pocit, že poznám, když je mi cpaná propaganda. A tady prostě jsem měl pocit, že je mi cpaná nějaká propaganda. A tak jsem to jako nebral, ale zároveň mě to jako bavilo prostě, no. Ne, okay. Ne, ale ještě tohle mi připomnělo takovej, nejenom, že když třeba jdu po určitých politických směrech, ať už se jako bavíme, mně přijde taková strana stejný mince, tak mně přijde jako právě marxismus a to, když se bavím s anarchokapitalisty, tak mi přijde, že to hází dost podobnej ten. Tady je jednoduchý způsob, jak vlastně to můžeme vidět a když půjdeme jenom tímhletím směrem, tak to vlastně všechno vyřešíme, tady tyhle ty problémy a nemusíme řešit nic dalšího složitějšího a všechno, co se momentálně řeší, jsou zbytečně přesložitelné systémy, když nasadíme tuhle tu jednoduchou věc, jako jenom to necháme takhle, jako ať to necháme na volném prostě trhu, který všechno vyřeší, anebo ať to necháme na prostě tím, že naopak zrušíme stát a zrušíme veškeré věci a všechno bude prostě kolektivní nějaký ten, tak prostě tyhle ty věci perfektně vyřeší všechny ty problémy a pak to nemusíme řešit dál. Tak by to jenom připomněl, že konspirační teorie má ten samej a je to přesně takový to odhalení, kdy si člověk začne říkat, jo, ty, všechno to dává smysl, stačí udělat tohle a nemusím řešit další hovadiny, jej.
A hrál stejnou roli mýtus jako dřív, třeba ve starém Řecku, ve středověku a tak dále, nebo měl prostě, byl to jiný nástroj pro uchopení světa? Můj vlastní teorie, kterou předkládám ve knize Monomýtus, tak je to, že mýtus vlastně, jakože existuje, já tam nejvíc předkládám vlastně všechny možné teorie, které k mýtu existují, jakože psychologický, sociologický, prostě všechno možné, co jako lidi vykládali, že mýtus je, že to je propaganda kněží, že aby lidi drželi v podrobenosti, že jsou to nějaký projevy strachu ze smrti, že jsou to projevy, jakože člověk snaží zpracovat libido, že jsou to archetypy nevědomí, že to je sociální kritika, odraz společnosti. Támhle to, tohleto, všechno je to do nějaký míry pravda. A teď co s tím, jestliže to je všechno do nějaký míry pravda? Moje řešení je, že mýty jsou právě tohle, totiž uzly věcí, které jsou všechny tak trochu pravda, ale nejsou ani jedna z těch věcí. Jo? Čili ty pravý starý mýty, ne ty dnešní moderní, jako ty konspirace jsou už daleko užší problematika, tam je míň prvků, míň těch perspektiv, ale ty starý mýty, které byly v centru těch společností, které byly stěnýma příběhama o tom, jak to je fakt mezi těma bohama, bohové jsou ty jako hlavní energetický kanály, který strukturují náš svět, to, co jsou vztahy mezi nima, ty mýty, tak to jsou prostě vyprávění, které komentují na mnoho rovin současně. Mluví o té společnosti, mluví o lidské psychologii, mluví o nějakým, mají nějaký jako evolučně adaptační potenciál, všechno tohle to tam je. Akorát, že to je všechno současně v jednom příběhu. Ergo, ten příběh musí vypadat divně, protože když se snaží vydestilovat všechny tyhle roviny naraz, tak nemůže si sednout do něčeho úplně racionálního. Čili, tu, jako abych z toho udělal jednoduchý jako takový slogan, tak mýty jsou evolučně nebo společensky evolučně selektovaná Rorschachova skvrna, která jejímž účelem je odrážet co nejbohatší řetězec významů nebo pletenec významů na každého jednoho recipienta. Je to zrcadlo. Okay. Je to zrcadlo, ale není to čistý zrcadlo. Neuvidíte v něm prostě jenom to, co jste do něj promítli, ale je to jakoby zvláštně vytvarovaný zrcadlo, který je selektovaný k tomu, aby jako v člověku oslovovali nějaký, že není náhoda, že když se podíváte na to, kdo mýtus zkoumal, tak v něm vždycky našel to, co považoval za to pro něj nejdůležitější. Jo? Čili prostě Jung v něm našel ty archetypy, Freud v něm našel potlačený libido, Marx v něm našel souboj, jak tomu říká, třídní boj a tak dále. Čili ten mýtus je úžasná projekční plocha na to nejhlubší, co v člověku je. A tady mimochodem Darso ještě tady přihazuje, což mi nepřijde úplně špatný, ale mám pocit, že oboje může fungovat, že je spíš memetický než evoluční, že vlastně mně přijde, že vlastně obě ty dvě věci tam, že nějaká ta část skutečně v nás může být vlastně evolučně jako zakódovaná, skutečně geneticky, a potom je ta vrstva, která je mnohem silnější, a to je ta memetická, že jo. Naprosto souhlasím. Já, když jsem říkal evoluční, tak jsem vlastně myslel spíš memeticky evoluční, než geneticky evoluční. Jakože, no. A já bych ale dále, já jsem zcela upřímně stále nepřesvědčený ohledně toho, že konspirační teorie jsou jako, a teďka ekvivalentní bych právě ani nedal, jakože nějak podobný tomu mýtu. Jako z toho hlediska, že dokážu spíš jako najít spíš určitou třeba historografie, teda výklad historie prostě skrz příběhem, mi přijde mnohem víc jako podobnej tomu, co bych teda nazval mýtus, když můžeme říkat třeba mýtus, já nevím, úžasnosti Spojených států v 50. letech, který je jako předkládaný, nebo právě mýtus jako industriální revoluce ve Spojených státech, anebo v Británii, nebo jako mýtus, který bych dal, prostě jako, že různý tyhle ty události, které byly zachycený mýticky, i když víme, že jsou mnohem složitější, ale každý
každý si z toho vezme něco. První světová válka, kdy Briti to berou jako, jako příběh těch farmářských synků, který šli prostě bojovat a vedený prostě oslama jako lvy, a Němci to můžou brát jako absolutní totální zradu a tak dále, že každý vlastně ta událost je vykládána v podstatě míticky jako takhle. A ta konspirační teorie mi právě přijde, že nemá jako ve své podstatě, že tam právě není ten pořádný jako příběh, že to je prostě jenom, jestli něco, tak je to právě formát, ale bez příběhu nakonec. A že jako vlastně pořádně nesplňuje to, co bych očekával od toho mýtu, ale to je možná jako spíš chyba mýho očekávání, nebo kde to tady je? Ne, určitě máš pravdu. Je pravda, že naprostá většina konspirací není ani tak narrativ jako příběh, jako spíš kosmologický obraz. Čili jako když bych si vzal příklad starých Severanů, tak oni jako že ta představa byla, že uprostřed světa byl kosmický strom Yggdrasil, někde u něj byla studna, tam byly Norny, vládkyně osudu, byla hradba, okolo byl Midgard, za Midgardem byla hranice, tam bylo moře a pak byl Utgard. A to je model toho světa. A podobně tady je model světa, že, jo, že jednotlivý státní vlády jsou loutkama nějaký světovládní skupiny, a teď to tedy do detailu, že jo, podzemní tunely, tajný základny, reptiliánský prostě rozmnožování a tak dále, ale je to jakoby kosmologie, jo. Je to popis světa, není to příběh, podobně jako já nevím, když jdou výprava za Zlatým Rounem, tak to je příběh, tam se stanou nějaký epizody, hrdinové něco, jdou do jiného světa, vrátí se a tak, a to je něco jiného, takovýhle příběhy tam moc nejsou v těch konspiračních teoriích, ale jsou to kosmologický modely. Já než to zapomenu. To znamená, že tady by ale šlo říct, protože řada konkrétních konspiračních teorií jsou příběhy. Konkrétních, jo, ale můžeme říct, že to, co definuje konspirační teorie, není příběh jako takovej, ale nějaká kosmologická nastavba, která způsobí, že řada z nich se příběhem stane. To je dobrý postřeh. Já vlastně takže nevím. Že definicí mýtu by měl být nějaký příběh, zatímco to není definicí konspirační teorie, tam má nějaký vlastnosti, ale příběh je spíš důsledek než samostatná vlastnost té konspirační teorie. Dává smysl? Myslím, že konspirační teorie jsou různý, že jo? Mají hrozně moc podob a můžou být od těch nejmenších, od konspirační teorie kolem jedné události po superkonspirace, který prostě jdou napříč věky. No a v tu chvíli ta napříč věky sice taky nějaký příběh má, ale často má různý varianty toho příběhu, stejně jako u toho JFK je, se ty lidi vlastně neschodnou na tom, že shodnou se, že Vanity Report je špatně a neschodnou se na miliardě těch verzí. To znamená, že konspirační teorie způsobila, že nevěří Varonově reportu a způsobila, nebo to, ten koncept toho uvažování způsobil, že se vytvořilo 30 různých příběhů. Teda, to znamená, že příběh není to, co definuje tu konspirační teorie, ale důsledek. Jo, to je dobrý. Potom ještě přijde, to je dobrý. To je to, co my bychom v podstatě, protože my když tohleto pojmenováváme, tak tomu říkáme většinou lore, prostě inspirovaný jako herníma světama, kdy vlastně ten základní mechanismus, jak my nazýváme, to má dobrý lore, tak to tím jako myslíme tohle a nemyslíme ty konkrétní příběhy, ale ty příběhy, které mohou vzniknout skrz tenhle ten mechanismus, který je tam umožněný. Takže když prostě já budu věřit, že je možný, já nevím, Matrix, nebo prostě, že je možný ovlivňovat myšlenkama prostě náš svět a následně na tom vybuduju ty konspirační teorie, které z toho jako jedou, protože to je ten základní, to je ten formát, zase tam bych přišel k tomu formalismu, možná, kdyby mi to asi sloužilo nejlíp. Já nevím, jestli tomu říkat lore nebo world building, nebo world building je dobrý, jaký. My popravdě používáme lore místo jako náhradu world buildingu, ale měli bychom správně používat world building a ne lore, no. Pravda, se budování si to. Jo, jakože když se to někomu povede, že jo, jako Morrowind nebo jiný takový vlastně úžasný konstrukce, který pak inspirovali leckoho dalšího, no. A zároveň ty si říkal, že mýtus je v podstatě, že on se snaží shromáždit hromadu těch různých, jak to říct, poselství, hodnot nebo ideí nebo aspektů. A tím pádem on je ale vědomě iracionální do jistý míry. Jakože je mýtus vědomě iracionální s tím, aby shromáždil co nejvíc tady těch vlastností a předal. Podle mě mýtus, totiž, že jo, mýtus je typicky, on ho vždycky někdo nakonec zapíše a dá mu nějakou konkrétní formu, ale typicky je anonymní. To znamená, že on jako výsledek kolektivní
práce, dalo by se říct, a ta kolektivní práce není organizovaná. Čili na rozdíl od třeba filmového zpracování, kde je to kolektivní práce, ale všichni jsou hrozně skoordinovaní, kdo dělá přesně co, tak tady to je jako výsledek tichý pošty, kde ta tichá pošta, ta tradice od úst k ústům, od člověka člověku, vyselektuje ten nejvíc účinnej, údernej, fascinující, trefnej, významuplnej příběh, který jako ta tradice dokáže vybudovat. To si myslím, že jako takhle vlastně vznikne ten mýtus, no. Že je to jako takový destilát kolektivní lidské zkušenosti. Ovšem, když půjdeme teda dál, tak jako když třeba jenom vezmeme Bibli, která vlastně byla dávaná dohromady skrz těchhle těch jako x různých výkladů, že, tak mluvím o novém zákoně především, nový zákon, kde tam je vlastně bylo, už jenom obsahuje sám o sobě 4 výklady té samé události, které jsou tady jako zařazený, která byla následně jako kanonizována skrz prostě nějakých 20 sněmů různých, teďka házím to číslo jenom tak. A tak jako, jestli v tu chvíli vlastně tady dojde k nějaký popření toho mýtu, anebo nakonec stejně jako vidíme, že vznikají další sekty a další různý jako odvětví, takže nakonec se stejně rozkládá dál a dál. Popření mýtu, tak křesťanství udělalo nějakou takovou zvláštní věc, že prohlásilo ten mýtus zároveň za historickou skutečnost. Mm-hmm. To znamená, že to je jako novinka. Jo, že něco je zároveň kosmická pravda a současně se to fakt stalo v době vlády císaře Augusta roku toho a toho. Což je hrozně zajímavý, protože Ježíšův život, jak jako analýzy ukazujou, tak obsahuje, já nevím, prostě desítky prvků, které jsou doložené z jiných legend, jiných, třeba často starších postav, třeba s životem Buddhy je to srovnávaný, je tam řada podobností a obecně s dalšíma životama nějakých hrdinů je tam jako zhruba 17 shodných bodů s příběhem Oidipa a dalších hrdinských postav. Jo? Oidipus má skóre 22, Ježíš má skóre 17, král Artuš má skóre 14, tam se dá prostě fakt enumerovat jako míra schody mezi těma postavama, který si člověk říká, OK, tak je to teda celý nesmysl, historicky nebyl král Artuš, no jistě, že nějaký, nevím, římský centurion, nebo já nevím co, Artorius, možná byl, ale neudělal skoro nic z těch věcí, které jsou Artušovi přepisované. Ty vznikly až nabalenou orální tradicí, ten ulovil jsem tuhle rybu, a ne, Artuš měl tenhle meč, nakonec ten meč je z jezera, nakonec mu ho dává nějaká paní, nějaký rádce v obyčejný se promění v kouzelného rádce, v nesmrtelného kouzelného rádce, smrt se stane nesmrtelností na ostrově Avalonu a tak dále. A to samé to je s Ježíšem, to byl nějaký prostě asi docela inspirativní týpek, ale jako většina těch věcí, co se tam říká, že udělal, tak se nejspíš nestala a jsou výsledkem nějaký jako mytologický jako mýtopoetismu. A to nevadí. To znamená, že jsou něčím věčným, něčím co lidská společnost zas a znova nabalí, jako když spadne nějaký bordel do perlorodky a ta perlorodka to obalí perlou. Ten bordel není to podstatný. To podstatný je ta krásná perla, která vznikla tím, že se opracovává kulturou ten původní jako rudimentární základ. A to je to, jak já vnímám mýtus. Takže prostě říká, že Star Wars Extended Universe je nejlepší. Tak se to pochopí. Já tohle referenci úplně nedávám. Ne, prostě, ne, že základ je Star Wars a pak se to na to napalili ty další knížky a komiksy a tak dále. A to je to důležitý. Ne, já jsem samozřejmě fanda takovýho toho všeho, co přišlo před Disney, že jo? Takže... Ano, Extended Universe je právě před Disney, protože ano, Disney potom řeklo, že to není kanon a že to zrušili a tak dále. Ale já jsem s radostí četl, co to byl, Timothy Khan nebo Zahn, jo, takový ty...
vlastně to pokračování od něj mi přijde daleko lepší, než to, co pak natočili. Jinak Dersel tady píše možná pěknou věc, kterou asi už tam hodil třikrát do toho chatu, takže vážně chci, abych to přečetl. Dal by se použít přirovnání, že mýtus je dobře vydestilovaný alkohol, který otupí lidskou mysl vůči nesmyslnosti života, kdežto konspirační teorie je špatně vydestilovaný alkohol s metanolem, který člověka oslepne. Moc krásný přirovnání. Děkuju. Jo. Jako jo, no, v podstatě do jistý míry, protože zatímco mýtu se nesnaží být zas tak moc racionální a tak nějak to trošku o sobě ví, přestože se snaží vysvětlit ten kolo seba doručit nějakou zprávu, tak konspirační teorie se snaží být racionální, ale spíš v podstatě staví na mýtech, jo. Místo toho, aby byla objektivní, takže v podstatě ano. Jako jo. Jo, a způsobuje jako to nevědění a otupení vůči jako reálnému poznávání. Jo. A Dersi bude číst novou knížku od Honzy a najednou to tam bude napsaný, prostě bez jmenování. Děkuju, mi jste metanol moc líbí, vlastně mi to trochu připomíná ten mýtus o Odinovi, co jsem říkal. Konspirace by se daly chápat jako to, co vypadlo z Odina zadem a pak ty jako reálná mytologie, to, co z ní vypadlo předem, jo. Takže dobře, já zkusím jít trochu ještě hardcore, a to je takovým tím způsobem, jako, jak ty to teda v tom případě, když jako studoval si tu region, studoval si tu věc o náboženství. Prosím, ne, regionalistiku. Ne, co, já neumím mluvit, takže to je v pohodě. Logopedie nedokázala vyřešit všechno, jako bohužel. Ale, takže já bych se tě zeptal, jaký je tvůj, řekněme, vztah k náboženství, který je jako... Může, takhle se zeptám, máš nějaký aktivní vztah k náboženství, anebo máš to spíš ten pasivní jako pozorování? Jo, aktivně nepraktikuju žádný náboženství, ale moje mnohaletá vystavenost různým mytologiím a rituálům mě učinila k těmhle věcem citlivým. A dovoluje mi prostě mít velice silný zážitky v řadě settingů. Já třeba jsem vychovaný spíš jako antikřesťanský, to znamená, že jsem měl vždycky problém přijmout, já nevím, většinu variant křesťanství, protože prostě jako misionářské aktivity, obracení na víru ohněm a mečem, všechny tyhle ty aspekty tváří v tvář kázání o lásce se zdají extrémně pokrytecký, nejenom teda prostředí, ve kterém jsem vyrůstal, ale i mě samotnému. A já s tím mám velký problém. A vůbec se mi nelíbí moc víry, které se aktivně šířejí nějakou agresivní misí, což křesťanství do dneška v nějaký míře dělá. Nenutně násilím, ale prostě se vemlouvá, financujou prostě všelijaký obracení jako lidí, kteří o to vlastně vůbec nemají zájem na křesťanství a tak. Nicméně, navzdory tomu, že mám tady ten problematický vztah ke křesťanství, tak když si přijdu do křesťanského kostela a podívám se tam na ty symboly, tak vidím prastarý kořeny každého z těch symbolů. Když vidím Ježíše na kříži, vidím Odina visícího na Yggdrasilu, vidím všechny oběti všech věků sjednocený v tuhletu postavu a jako by jsem schopný uronit hlubokou slzu, protože se vidím stát na křižovatce tisíciletí lidských kultur a jejich toků a jejich proměn a jejich symbolů. V tomto smyslu jsem jakoby náboženský, ale prostě nejsem konfesíně náboženský prostě v jednom náboženství. Mám nějaký sympatie, samozřejmě mám rád Odina, protože je to hlavní bůh Severanů, který na rozdíl od jiných hlavních bohů vůbec není žádný macho, je to čaroděj, je to bytost temnoty, proměn, masek, je prostě extrémně sexy, mně přijde, je to jako, čili mám svoje lásky k jednotlivým postavám v řecké mytologii, prostě Hermes, v indické mytologii, Agni, božstvo spojené s ohněm, mám prostě svoji vlastní fantazijní archetypální vizi toho, jak by měl vypadat oheň a jak symbol ohně a sleduju mytologii ohně napříč náboženstvíma a takhle. A mám k tomu všemu hodně silný osobní vztah, ale současně prostě nepatřím do žádného náboženství a asi myslím, že nikdy patřit nebudu. A to mi možná přijde jako takový jako Sam Harrisonovský způsob jako pojetí toho, že ta spiritualita a ty návaznosti jsou sakra důležitý,
ale to neznamená, že by člověk měl následovat jako ten, jak bych to řekl, dogma asi. No, nebo ani ne dogma, ale jakože prostě, že je určitá věc, jakože náboženství si ukradlo určitou spiritualitu a návaznost na všechno, na všechny tyhle ty právě zajímavý mýty a všechno tohle. A ve skutečnosti bychom na to mohli hledět právě sekulárně, protože to, co si popsal, jako si myslím, že cítíme, já teda popravdě, to, co si třeba popsal i ohledně toho vstupu do kostela, tak já mám třeba jenom, když vidím ocelárnu, jako když prostě jedu do Ostravy a vidím tam ty ohromný prostě ocelárny, který si říkám, že musel být jak neuvěřitelný, prostě žádný člověk, individuální člověk nemůže rozumět tomu, jak ta věc funguje. Prostě absolutně individuální člověk to musí být hromada lidí, který chápou tu svoji věc a dali něco takového dohromady a na čem všem to stojí, na té jako vědě a těch znalostí, co se předali a tak, je pro mě takový náboženský jakoby zážitek. Jako. A nebo i třeba jako ten fakt toho, kdy člověk jako, já nevím, jede tramvají, jako v mém případě, a najednou vidím sanitku, jak projíždí prostě kolem ambulance a ty lidi se začnou vyhýbat, tak to, jak systém je prostě složitý, jaký jsme vytvořili pro záchranu lidského života a že všichni rozumíme, jak je to důležitý, že prostě všichni rozumíme, že se máme vyhnout. Zase je to takový ten jako ta návaznost. A nemyslím si zážitek, který bych nazval jako spirituální, ale ne náboženský. A to, co mi si popsal, mi přišlo jako podobný v tomhle ohledu, že prostě ta spiritualita je návaznost na naše kořeny, na naší zkušenost. Ano. Ale děkuju moc. Já třeba teď jsi mi připomněl tou sanitkou a tou ocelárnou to, že vlastně mám vždycky trochu takový spirituální zážitek, když jsem v letadle a startuje. Když mě to vmáčkne do té sedačky, tak já prostě, a teď ono se to odlepí po chvíli od té země. A já mám úplně takový pocit jako, jo, to lidstvo je fakt dobrý, my jsme to jako dali. Je to takovej jako prometeovský pocit, jo? Jakože díky Prometé, že jsi nám dal oheň, my jsme to prostě zvládli, my jsme dobrý, jako my to dáváme, jako bohové fajn, ale lidi a jejich původní dárce ohně Prometeus, prostě je to výborný, já to, no. Takže můžeme říct, že i skrze vědu a jiné formy poznání, než skrze přímo třeba náboženské struktury, lze dospět ku stejnému, nejli vyššímu spirituálnímu vyžití. Určitě. A souhlasil by jistě i Richard Dawkins, slavný to bejce všeho náboženského, který se občas vyznává z toho, jak hledě na, nevím, hvězdnatou, nehvězdnatý nebe, nebo když čuchá ke kytičkám, nebo já nevím, kde to přesně říkal, ale že přesně má tenhle ten zážitek tý úžasný jako jednoty všeho, nebo propojenosti všeho a tak. Čili to si myslím, že je prostě fakt posvátná zkušenost a vůbec na to nejsou potřeba bohové. Nice. To by byl dobrý závěr streamu, ale mám ještě 20 minut. Tak ty tady bude 20 minut sedět a jenom rozdívat, jo. Každý teďka přemýšlel o to, co ve vás způsobuje spirituální zážitky. Já jsem chtěl ještě, protože tady bylo ještě pár dotazů v průběhu streamu na nějaký, když jsme měli názvu konspirační teorie, tak na nějaký konkrétní, abych jenom chtěl předeslat, že jelikož sami jsme se věnovali řadě konspiračních konkrétních teorií, tak řešit konkrétní konspirační teorie s Honzou mi by podle přišlo jako vyplejtvání streamu přímě, když můžeme řešit ty mýty a ty problémy zatím. Nicméně přesto bych se zeptal, máš nějakou oblíbenou konspirační teorii, případně některou, který si třeba věřil, nebo ti přišla realistická, pak se to třeba vyšel. Jo. No, když mě bylo asi 13 nebo tak, tak jsem narazil, nebo kamarád mi strčil knihu s názvem UFO a přece létají, nebo tak něco. A já si přiznám, že jako jsem tomu propadnul asi na půl roku, nebo jak dlouho. A prostě já jsem ve 13 jsem byl takový ochotný věřit letčemu. A já si to pamatuju a jsem za to rád, za tuhle zkušenost, protože mi to dalo nějakou ilustraci toho, jak to vypadá, když to člověku jako se cvakne a najednou vám to přijde, že to takhle musí být. No a dneska bych se tomu samozřejmě smál, protože tam byly takový popisy, byl to nějaký Eduard Billy Mayer, nějaký asi Švýcar, který je kontaktér a byly tam důkazy těch setkání
s těma mimozemšťankama, což ale reálně byla fotka z nějakého 60kového filmu. A pak tam byly nějaké fotky těch ufonských talířů, což jsou nějaký ložiska, vyfocený, přilepený špatnou fotomontáží k nějakým stromům a tak. Čili jako srandovní. Ale já si vlastně do dneška myslím, že na tom UFO něco je, ale nevím, co. Jako já si nemyslím, že jsou to návštěvníci z jiných dimenzí, ale já si myslím, že jsou to možná nějaký jako praskliny v našem konceptu reality. Jo? Protože voda to je nějaká reálná věc. Jo? Dneska to už jako fakt jako CIA nebo prostě jako americký tajný služby odtajnili nějaký záznamy, kde fakt nevědí, co to je. Něco tam lítá, nevědí, co to je. Já se v tom vůbec nevyznám, nebudu na to komentovat, ale moje taková intuice je, že a je to vlastně intuice, kterou jsem převzal z která mě hezky zacvakla do mých intuicí, to, co říká Slavoj Žižek ve svém díle opakovaně, že my máme představu, že náš vesmír je prostě krásně udělaný, hotovej, hodinový stroj. Ale on říká, co když to tak není? Co když náš vesmír není úplně dodělaný? Co když je to proces, který se teprve nějak utváří? Proces, ve kterém jsou praskliny, ve kterém jsou nehotovosti, ve kterém se některé věci nejsou úplně uzavřený. Jo? A já si myslím, že možná to, co občas potkáváme, to, co napříč kulturama lidi potkávali, ať už jsou to nějaký jako v uvozovkách duchové, nějaký prostě další divný, něco tak v uvozovkách zázraky, jasně, něco z toho jsou totální humbuky a podvody, ale něco z toho jsou prostě praskliny v realitě. A já si myslím, že některý jako nedokážu, a myslím, že tyhle praskliny, povaha těchto prasklin je, že bohužel jsou nepředvídatelný a ergo nepatří do něčeho, co se dá vědecky testovat, protože vědecky testovatelné věci jsou jenom opakovatelný, v nějakém smyslu všude přítomný, testovatelný na všech koutech planety a tak dále. Ve chvíli, kdy je něco výjimečná událost, která se stane jednou za čas, tak je to ze své podstaty vědecky netestovatelný, můžeme si o tom jenom něco myslet, ale nikdy to nebude součástí jakého modelu. A, no, ale mě to trochu vzrušuje, mě to přijde prostě zajímavý, protože vím, že zkušenosti tohoto toho typu ještě před 50. letama, kdy UFO zažilo ten největší rozpuk, že jo, to bylo tak jako magický, že skončila druhá světová válka a najednou šílená záplava UFO. Únosy, zkušenosti, všechno, jo. Čili ono to nějak koreluje s nějakýma společenskýma vývojema, vůbec nevím jak, nevím, jestli jsou to nějaký kolektivní halucinace, nebo co to je, ale přijde mi to prostě vlastně hrozně zajímavý a kdybych náhodou nedělal už asi 17 různých jiných věcí, tak by mě bavilo se věnovat trochu jako problematice UFO. Tady možná budu právě super nudný, ale nekoreluje to zároveň s mnoha tajnýma testováníma leteckých věcí jako v Americe, jakože prostě po druhé světové válce. Projekty X 50. letech trošku začaly. Jakože, jo, jako koreluje to s hodně věcma a včetně testování letadel, no, jako. Jo, to jo. Tak ty sightings možná se dají vysvětlit takhle, ale co ty únosy? Jo, to je něco, co... Patrik, na to se rád dělá video, to je těžší na sradách, že to... Já dělám primárně dosvel, ale UFO je s tím hodně souvisí, no, takže... Jo. No. Ne, tak já si dokážu představit jako vysvětlení, že jo, tak existuje fenomén spánkový paralýzy, který je něco, co se lidem děje s velkou pravidelností, nebo jako ne pravidelností, ale má to jako velký procenta výskytu napříč populací. A v různých dobách to bylo vysvětlované různě, že jo, různý inkubové, sukubové, vampíři a tak dále. Jo. Démoni sedící na člověku, ano. A opět moje knížka, tady si plaguju teďka toho, plagni teďka svojí, tak. Já tam nedávám to kladivo do četu. Nedávej to kladivo do četu. Ale... Ne, tak ne. Až nám z toho utekl. Až to. Ano. Jo? A kolik tam máš ilustrací, no? Ale všichni flexej knížkou, to má vytáhnout diplomku, ale to má taky. To ne, ne, ale já bych ještě k tomu, já se třeba jako myslím, že náš, nebo naše pochopení světa rozhodně jako
perfektně umožňuje to, co ty si říkal jako z hlediska toho ty anomálie nějaký. Jakože přeci my třeba jako když někdo řekne jako a tak vysvětli tohle, tak to je jako já to nepotřebuji vysvětlit, abych řekl jakože tak jako můžou se stát divné věci, jakože ano, jako nepochybuji nad tím, že se můžou stát divné věci. Ten problém většinou je v tom, že lidi tvrdí, že jsou schopní vyvolat ty divné věci. Jo, a to je tam, se dostáváme do problému jako hodně rychle. Jako když mi někdo začne tvrdit, že se pomodlí a něco se stane, no tak to už je testovatelný. Jako. To, že se pomodlil a něco se někde stalo a nějakým způsobem, OK, mohly se stát divné věci, mohlo se stát to, ale sakra. Jo. Já bych jenom k tomu bych chtěl říct jednu věc, že já si myslím, že jedna z věcí, co nám trochu blokuje originalitu přemýšlení celkově, je představa, kterou všichni tak trochu sdílíme a kterou v nás vyvolala škola. A to je představa, že my vlastně víme, o co jde. Jestli mi rozumíte, jo. Že nám byl představený svět, jako takhle to funguje, takhle to je, už to skoro máme, ještě potřebujeme dočistit nějaký detaily kvantové teorie, potřebujeme nějaký, jako dočistit detaily kosmologie, jak vzniknul vesmír, tam ještě to nemáme úplně, ale zbytek víme, jako co se děje a jak to funguje a proč to je a všechno víme v zásadě. Jednak je to trochu smutný, protože to v nás vyvolává pocit, že už kromě pár dočišťovaček v koutech není co objevovat. A jednak to v nás vyvolává falešnou představu jistoty nebo jako důvěry. A je to tak, že prostě bylo by trochu náhoda, kdyby zrovna my a zrovna dneska, na rozdíl od všech předchozích tisíciletí, jsme měli radikálně jako lepší, jako to by fakt, to, jako ta pravděpodobnost, že zrovna my a zrovna dneska už to v zásadě víme. Zatímco lidi před tisíci lety, který taky byli přesvědčený, že jejich model světa je ta konečná pravda, se jako mýlili a lidi před 2000 lety, kteří taky si mysleli, že vědí, o co jde, se mýlili a tak dále, ad infinitum, tak se všichni mýlili, jenom my se nemýlíme a my to máme správně. Já si to prostě nemyslím. Já si myslím, že my vlastně furt nevíme, která by je, akorát máme nějaký model, který nám umožňuje vyrábět možná super dobrý ledničky a měli bychom být skromní prostě. Ne, tak ale já si myslím, že jestli něco, tak jako zase opět, náš vědecký pohled je perfektně kompatibilní s touhletou skutečností, jakože, že jestli něco, tak právě, přesně ano, souhlasím s tím, že škola rozhodně má tu vlastnost a klidně bych do toho hodil, že i mé krásné vzdělávací knížky přesně jako dávají, že něco je jako jistý, i když to úplně jistý není, ale kvůli tomu, že házet ještě těm, jako jak bych to řekl, mladým lidem, kteří se dozvídají absolutní základy o světě, ještě tam hodit, jo a ve skutečnosti, my si tímhle tím jsme jistý tak na 80% a možná, jako, tak by bylo ještě horší, jako než říct, jo, takhle to je. Ale je pravda, že bych řekl, že jakmile člověk začne jít do nějaký, a už bych řekl, jako třeba středoškolský nebo vysokoškolský rozhodně prostě vědeckého vzdělání, tak prostě dojde velice rychle k tomu, že hele, tady to takhle tak nějak funguje, tady to tak nějak víme, tohle je tak nějak a člověk, jestli něco, tak se naopak musí strašně naučit bejt v pohodě s nevěděním. Jakože ale sakra rychle se musí naučit bejt v pohodě s tím, že věci nevíme a že něco je jako dost nejistý. Ale zároveň tam je strašně důležitý dát to, že něco nevíme, to neznamená, že aspoň nemáme nějakou představu, která jako zase, když někdo začne tam přihazovat absolutní hovadiny, tak jako... To je často testovatelná, jakože jsme si dost věcma ne jako jistý, ale ukazuje nám, že pravděpodobně fungují tak, jak jsme předpokládali, protože jsme je milionkrát otestovali a vždycky to dopadlo stejně, že? Takže si myslím, že třeba oproti předchozím generacím máme prostě výhodu vědecký metody, jo? Výhodu vědecký metody a to, že jsme si vytvořili nějaký systém testovatelnosti, který sice má řadu problémů, když začneme rejpat zase do celého vědeckého procesu a světa, ale v podstatě umožnil nám progresovat tím poznáním a technologiemi pomalečku kupředu, což samozřejmě jako neznamená, že víme všechno a zároveň to víme zatraceně hodně, že jo? Což právě mnohdy může způsobit u řady lidí až takový zaplavení tím, co ho všechno víme, že vlastně ani se o to radši nezačnou zajímat, protože je toho prostě strašně moc. A ve finále radši se spokojí s tím, že jo, OK, možná něco víme, ale zase toho hodně nevíme, takže radši spíš víc nic nevíme. A jako může to jako mnohdy jako víc. Ale ještě, jako ne.
Ještě bych tady možná přihodil právě k tomu, to co i ty jsi říkal, Honzo, vlastně na začátku ohledně toho Junga, že jo, jakože přesně ty jsi říkal jako modely, prostě některé ty modely, my si sice nejsme úplně jistý jejich pravdivostí, jako, ale dají se používat pro mnoho věcí k tomu, aby něco tak nějak fungovalo. Takže podobně jako prostě ty Jungovo modely ohledně animátor, shadow a takových, já jsem se to učil v angličtině, a prostě těchto těch věcí, tak se dají použít v terapii, tak prostě ačkoliv víme, že naše fyzika, tak jak ji momentálně bereme, není rozhodně kompletní a možná jako potřebuje řadu změn, tak je použitelná, je rozhodně použitelná. Jo, to o tom žádná. Já jsem tady chtěl se dostat ještě do finále ohledně těch, protože ty jsi říkal, dostali jsme se k té konkrétní konspirační teorii? Ne, to bylo ty mimozemštění, že byly ta oblíbená. Jo, to bylo konkrétně to UFO. To bylo to UFO a... Super. Jsem to úplně zapomněl, jak jsme se dostali. No, já nevím, tak... Takže to jsme se uspokojení. A chceme, protože my jsme se vlastně drželi většinu času u konspirací a mytologie, ale jestli ve zbylým čase nechcete vyzobat ještě něco z těch věcí, kterým se věnuju. Takže šermování, co se dělá teda? To tam bylo, no nejenom šermování, ty máš prosím tě, co je to? Sirány. Jo, jasně, to je... Jako, kromě toho, co tě, jak prosím tě nakládáš časem? Jako znalost mýtu ti umožňuje ohýbat časoprostor, jaký, protože tolik jaký drogy užíváš, pořizaj se. Jo, to je další věc, ano. Protože... je fantasy svět, který vzniknul tak, že jsem, když mi bylo taky právě nějak hrozně málo, tak jsem měl horečku a v té horečce jsem vstoupil fakt do jiného světa a měl jsem horečnatou vizi, v níž jsem asi týden s naprostou blažeností setrval. Vlastně mi nebylo zas tak špatně, jenom jsem se furt potil a byl jsem v tom jiném světě. A potom, okay. Co jsem se s ní vrátil, tak jsem začal zapisovat útržky příběhů z toho světa. Vracel jsem se do něj na dlouhých procházkách, kde jsem se do něj vždycky ponořil, objevil jsem nějakou další krajinu, popsal jsem ji a výsledek jsou webové stránky Sirania, které jsou prostě popisy jednotlivých krajin tohletoho jiného světa. Odehrává se tam řada příběhů, který teďka vyjde někdy v lednu nebo v únoru. Saga, která je právě z tohoto světa, je psaná takovým rozkošným starosvětským stylem. Jsou tam rukopisné iluminace k tomu, trochu inspirované Jungem a tak. Kaligrafické ukázky z těch jakoby dochovaných rukopisů z té Sirania, který dělal můj kolega, kamarád Jirka Karban, který je hrozně, hrozně šikovný výtvarník. A jinak to normálně hrajeme tak, že já jsem jako game master a svým hráčům vyprávím, oni vždycky někam jdou a já s hrozným potěšením spolu s nima objevuju další kout toho světa, který jsem jako kdysi vysnil. A vyšlo to jedna bývalá hráčka, teda snad i třeba zase k nám vrátí, ale teďka jsme ji pár let neviděli, tak je Lucie Lukačovičová, česká autorka fantasy. A ta taky zapsala řadu těch příběhů ze Sirania formou povídek, který vyšly na různých místech. Tak je to taková prostě zákoutí, no. Takže první poučení je přivodit si horečku a pak teda konečně už něco napíšu, říkáš, dobře, rozumím. Jinak jenom tady bych chtěl, já jsem se totiž rozkliknul nějaký právě aspekty, zaujala mě symbolika oka, protože jsem strávil až moc času v iluminátech a v propojení symboliky oka s nima. Ale jsem se tady schválně podíval na těch stránkách a tady je, jenom aby byl jasný, odkud občas, že tam jsou určité podobnosti s jinýma mýtama, jak to jako vzniklo. Ale před věky zaplavila Jantarovou citadelu záplava od zkázy a jen velký mudrc uprchl na své lodi, jeho loď se jmenovala Arka, to je náhoda, její tvar se svrchu podivně podoben oku, je svrchu, ano, místo řas vlnky, které vznikají tím, jak loď vědomí brázdí oceán snů. OK, to už je nový. To už? OK, to je vlastně potopa, hrdina mudr starý uprchne na lodi, která se jmenuje Arka, no. Takže OK. A všem je to oceán snů a říkám OK, dobře, počkej, to je nový. No. Takže tam vidím krásný mix těch horeči na tohle zpracování znalostí s kreativitou. Je to jako fůze víc mýtů, že Arka znamená v sanskritu slunce, takže ta loďka je vlastně slunce a A jako ještě asi nejvíc bych na těch stránkách doporučoval mapy, které jsou zpracované, takže tam člověk prostě brouzdá myší a najíždí na různý místa a ty si jako probouzej a je to prostě interaktivní mapa s popiskama jiného světa. Takže pokud vás baví starý mapy od světa, který není tento svět, tak to můžete prostě prozkoumat.
Okay, dobře. Počkat, já možná bych se tady ještě zeptal na absolutní jako blbost toho ohledu, ale právě pro ty mýty a různý další záležitosti. Koukal jsi na Rick and Morty a jak se ti případně líbily epizody, které se právě zabývaly meta vyprávěním příběhu, protože teďka jsou jako dva. Teď nedávno byl jeden, který byl teda těžce meta a právě ještě jeden z velkých hrdinů tam byl Campbell. Ha, jejda, tak to se musím podívat. Já jsem skončil někde u toho, jak byli v tom vlaku, ano, který... Ano, ano. A to jo. Je právě pokračování tady tohleto ještě. Aha, tak jo. Tak no, mně to přijde skvělý. Já Ricka Morty zbožňuju. Mně se líbí, jak moc je to meta a jak to jakoby kouří vlastní ocas, abych tak řekl. A prostě je to fakt vtipný. A ten, jak se jmenuje ten autor? Harmon. On jako vědomě, že jo, používá ten monomýtus ve svým vlastní úpravě a hraje si s tím a je to, já to mám moc rád, no. To se ti bude líbit, já to tuším asi sedmá epizoda teďka nový série a to je jako ještě jako větší bizár, protože ten strojvedoucí se tam, teda strojvedoucí, ten storylord se tam vrátí jako a je to... Dobře. Strašně stupidí, dobrý. Tak. Já si říkám, co kouřej při tom vytváření těch příběhů. No, což nás přivádí k otázce Dersla, protože má, ať využijeme ještě čas. Já bych poprosil, aby svou dvouhodinovou přednášku Psychedelika a náboženství zkrátil do 5 minut. Prosím, čas teď. Dobře, tak já se jako věnuju taky psychedelikům, napsal jsem k tomu řadu různých kapitol, různých knížek a zajímá mě na tom nejvíc to, jak jak funguje to specifické myšlení, proměna myšlení v psychedelické zkušenosti. A ne, teď nemluvím teoreticky, já jsem svého času sežral dostatečné množství různých látek, abych to vyzkoušel na sobě, nejenom teda vždycky psychedelik, ale šel jsem i do tmy na 7 dní a byl jsem na holotropním dýchání a prostě vyzkoušel jsem všechno možné, protože mně přijde podstatný experimentovat v bezpečných podmínkách s vlastním vědomím. A to, co jsem já zažil, i to, co jsem četl v reportech, tak odpovídá konceptu, který z náboženství zavedl Claude Lévi-Strauss, který hovoří o takzvaném divokém myšlení. A divoký myšlení je nějaká jakoby vlastně přirozená forma myšlení, velice asociativního, obrazivého myšlení, který propojuje věci mezi sebou, je doložený prostě právě ze světové mytologie. V některých oblastech kultury se vyskytuje častěji, u dětí se vyskytuje častěji a má to i zajímavý neurologický korelát v tom, že moji kolegové mě jako upozornili na to, že psychedelická zkušenost způsobuje, jako zvyšuje neuroplasticitu, to znamená, že se obnovují nějaké spojení, které třeba už dávno byly odstřižené v rámci jako vývoje mozku a to odpovídá právě té zkušenosti toho jakoby propojení, že vy máte zkušenost, že věci jsou spolu spojené, cítíte jako asociace mezi věcma a to je to, jak funguje mytologie a to je to, jak vlastně funguje i psychedelická zkušenost. Čili já vnímám jak psychedelickou zkušenost, tak mytologii jako nějaký nástroje pro vlastně zvýšení, pro propojení v lidský mysl, jako tu schopnost kreativity, asociativity, otevřenosti. Určitě to má vždycky efekt na openness, tohle z toho. Ale nemůžu se teď jako sumarizovat. Je to přednáška někde online, nebo to bylo vyložené na škole? Jo. Jedna z těch verzí, ta nejdelší, asi dvouhodinová, kterou jsem přednes v Brně, tak je normálně online. Dá se to tam přehrát. Je to v Art Bar, přednáška psychedelika a náboženství. Poprosil jsem toho Broskve, aby jí dal Martin Malec, to je prostě jeden z důležitých člověků český psychedelicko-výzkumný scény, tak to zpřístup nahrál a zpřístupnila, mělo by to být na YouTube. To mě jako přijde 2 hodiny, ve skutečnosti není tak dlouhý pro lidi, kteří se koukají na 20 hodin krátkého videa o Skyrimu, co teďka vyšlo, takže... Stručné shrnutí Skyrimu se to jmenuje, to video má 20 hodin, kdybyste chtěli někdo vidět.
Jinak, jelikož už sice se blížíme do finále, ale proč nám nepřihodit ještě jednu věc. Šerm, ty učíš ještě, ty ještě nejenom, já jsem to rozklik, já jsem si myslel, že jsi jako účastník Šermu, ty jsi to jako založil? Jo, je to tak. Já jsem zakladatel a hlavní trenér, mám ještě skvělýho kolegu Pavla Lstiburka a máme prostě malou šermířskou školu, není to žádná jako grandiozní věc, ale je to už teďka, já x let to funguje. Já jsem ze začátku po roce 2000, asi 10 let, s velkou intenzitou, až tak, že to konkurovalo mým akademickým úspěchům, jsem se jako věnoval šermu, pak jsem to v jednu chvíli musel přerušit, protože bych nedokázal dodělat doktorát s touhletou intenzitou, ale bylo to jako třikrát denně, x hodin a takhle, teda třikrát týdně trénink. Zahrál jsem si v nějakých filmech, v nějakých reklamách, prostě mám úplně úžasný CVčkový vstup. Choreograf bojů v ordinaci v Růžové zahradě. To je to největší. Cože? Nic lepšího být nemůže, to jako uznávám. To je báječný, je tam jako, prostě... Co chceš dělat se svým životem teďko? To je jako, když člověk ví, že dosáhl toho vrcholu prostě a už tam není kam dál, to jo, jako... Jako... To musí být těžký, jo. Tohle. No a normálně jsem začal od píky, od dlouhýho meče, x let dlouhý meč, pak se přešel na flere, rapír, šavly... Ne, počkej, začal jsi teda od píky nebo od meče? To mě zajímalo, ne, jako... Píka pro většinu normálních lidí je, že jdou na dlouhý meč, protože to je taková ta nejvíc recognizable zbraň, no. Že jo, a tak. Ale já myslím, že píka je prostě píka nejdřív teda. Jako. No jakože to bylo matoucí trochu. Píka, víc, je, píka je píka, jedno byla metafora a jedno byla realita. Takže no. S píkou jako no. Takovou zkušenost nemáš. No. A jinak no, ne, s píkou nic nemám, ale jako mě pak vlastně nejvíc baví ty lehčí zbraně, protože já nejsem, mě vlastně na tom šermu nebaví moc ten machismus. Mě na tom baví ta technika. Čili já chci pracovat a pracuji s lehčíma zbraněma, čili nakonec jsem se specializoval na šavly a fleret a rapír a tyhle ty tři zbraně učím v té škole. No a mám to hrozně rád, já jsem si jinak nenašel cestu ke sportu dost dobře, mě vlastně většina sportu trochu srala a šerm je dostatečně romantický a dostatečně jakoby seberozvojovej a tak dále, že to je ta věc, co mi zůstala. Mm-hmm. Jako musím říct, že já jsem si trošku brousil právě kvůli tady těm důvodem zuby na šerm, ale byl jsem asi dost mainstream, protože mě naopak zaujaly větší meče teda, abych se přiznal. Kvůli nějakou silovej trénink s nějakou koordinací, ale jako ze zkušenosti bys teda řekl, že jako menší zbraně, v čem je jako ta, když pojmeš, že to je tvůj jako zájem, tak v čem je nějaká jako výhoda, nebo v čem je považuješ za lepší jinak, jako technicky třeba je to... Naučit má to větší třeba koordinaci spíše než sílu, to předpokládám teda asi logicky. Jo. Já si myslím, že nakonec to není tak, že by dlouhý meč nemohl být, on je úplně stejně technicky zajímavý jako všechny ostatní zbraně, ale mě možná v době, kdy jsem to studoval, ne dneska, o dnešní scéně nemůžu vypovídat a nevím, ale tehdy mě prostě neseděli ty typy, který přitahoval dlouhý meč, jakože jsem si připadal, že tam jsem furt s někým, kdo si potřebuje měřit meče. Rozměry meče. A zatímco u těch lehčích zbraní mi přišlo, že jsou to takový kultivovaný lidi, kteří si toho za stolik nepotřebují dokazovat a bylo mi tam v té společnosti trochu líp, no. Ale jako znám fajn lidi od všech typů zbraní. To akorát bylo taková nějaká osobní volba, možná taky trochu lenost. Já jsem v nějakém smyslu princezna a když mě začne moc bolet ruka, tak si šáhnu po lehčí zbraní. Stejně jak trvám válečný kladivo, to je jediná, prostě utlučeš to člověka. Používá se to v nějakých siemířských jako lekcích takovýhle zbraně. Všichni mají různý typy mečů a tesáků a tak dále. Ne, tak válečný kladivo. Ta technika se jmenuje Mordhau, ne? Kdy vezmeš ten meč do toho a použiješ ho jako válečný kladivo, ne? Jo, ale no jasně, váleční kladivo, já jsem teda žádný kurz s válečným kladivem nikdy nezažil, ze sekerou jo, tam se dá dělat zajímavé věci, váleční kladivo, já nevím, tak ve chvíli, kdy člověk už za sebou má x zbraní, tak
pak jako chytne do ruky cokoliv a brzy pochopí, co jsou ty správné nebezpečné části té zbraně a jak přesně s tím narábat, čili to pak asi jako jde, ale tak váleční kladivo je takový otvírák na konzervy, že jo. Keep it simple, stupid, jak se říká, že jo. Kiss taktika. Ale ještě bych chtěl říct, takže jsi to říkal, že jsi studoval teda meč, tak tě to připomnělo takový všechny ty memy toho I studied the blade, jako... Počka, to nedávám. Ne, to je... Study the Blade je prostě, to je jenom většinou nerdi, který jsou posedlí katanou, tak právě říkají, zatímco ty si chodil na party, I studied the blade, takže... Jo. Což není cool, tak jak to... Jo, no. Ale já si myslím, že asi ti jako rozhodně děkujeme za všechno, co jsi nám tady předal. Patrik, přečte ty poslední dva lidi, kteří nám tady poslali něco. Já si teda pamatuju, takže bych je mohl dát z hlavy, ale Patrik to bude lepší, aby to udělal. Já v superčetech nic nevidím. V superčetech ne, to vlastně bylo na tom. Ne, takže my děkujeme Věře za její donate, děkujeme. A děkujeme samozřejmě taky Finrodu Felagundovi. Toho určitě tady on za o to víc ocení. Ocení. Finrod Felagund, náš klasický dárce, tady přišel, darval a zase zmizel, tak jak to u něj bývá, takže děkujeme. Takže, a teda tvoje hodnocení pána teda těch prstenů moci, jenom číselně. Ať to nic neřekne. 4/10. No, v pohodě. Tak je dobrý. Tak jo. Já jsem se na to furt nekoukl, takže to... Tak právě ještě, no. Ještě to nechám. No, já si myslím, že asi děkujeme za velice informačně naplněný stream. Jako kdyby, možná by mohl být druhý díl někdy, já bych se tomu nebránil, že bychom mohli rozvíst některé věci, na které nebyl čas. Byl tady na to dotaz, ale jako takhle, jako určitě bychom byli nadšený to udělat, ale ve skutečnosti tohle jsme už slibovali asi jako u 20 hostů, takže uvidíme, jestli se to jako konečně stane, teda u nějakých hostů. Jdeme jako, že... Třeba potenciálně tak. Uvidíme, přesně, while you were out with girls, I studied the blade. Přesně, jak to má být. Každopádně, my děkujeme všem, kteří jste tady s náma byli, všem, kteří psali něco do chatu, všem, kteří nám dali nějaké ty super chaty, případně donaty, a děkujeme i těm, kteří skutečně kontrolovali tady celý tenhle ten stream, což jsou Ilumináti, a těmi jsou... Přesně tak, těmi jsou Patapu, Jess, Krysopec, Hexpen, CZ, Mané, Tomáš Vlk, Semíli, to fakt a vidět Šímil, Samíl Vlk, Nachrasti, na tyto 128, 3600, Lina, Varan, Pavel Šimerda, kanál byl smazán, pan Germán, Siloton, Jiří Prochy, ten tady není, Igor Trhač, Michal Pekar, Vera, Křičková, Lukáš, Arčič, John, Tyšel, 05, Max, Olovi, Démoj, 3TG, Gelgarmu, NV, kanál, Blue Lizard, Orlo, Petr Hála, Pít, Medi, Jakub, Balin, Jan Radvanský, Michal Wolf, Pizbaby, Afon, Hliník, Arkosnos, Elisha Přemyslovna a podcastový tým. Takže vám děkujeme, my skutečně máme Ilumináty, to je ta skvělá věc, jakože... Přesně, jako ty to řídějí všechno. Takže vám děkujeme, krásný víkend přejeme nádherný všechno, děkujeme, že jste tady s námi byli, děkujeme našemu úžasnému hostovi a doufám, že se s ním zase uvidíme a pravděpodobně, až bude křtít Patrikovu knížku třeba, že jo, Patriku? Tak to bude, ano. To bude za pár let. Teda pokud, já už jsem to říkal, ale jako třeba moje kniha nebyla pokřtěná, protože si myslím, že není křesťan. A chtěl jsem udělat gender reveal, ale nebyl jsem si jistý. Jako, co to je za, jaký má gender moje knížka, takže nakonec z toho nic nebylo, ale tak uvidím, jestli Patrik bude mít nějak jako nábožensky založenou knížku na rozdíl ode mě. A děkujeme Lavátkovi tady, možná poslední peníz, děkujeme. Tak jestli je to tvůj poslední peníz, tak já bych jí pokřtil tím odědovým vínem, já nevím, jak se jmenovalo to víno. To medovina. Jo, tu medovinou, pardon, tak to odědovou medovinou. Já se o tom ještě... To je pravda. Takže proč ne? To bude zajímavá křestní party, tak. No a tak v tom případě, počkat, křtění v tom případě není vhodný, ne? Je tam nějaký severský ekvivalent? No. Jo, skropení medovinou. Takhle byl Odin zasvěcený. Takže nějaký, tak se bude kropení medovinou. Teď už se toho nemůžeme vzdát, tak to bude prostě. To je super, kán, takže děkujeme, mějte se úžasně a tento stream končí. Čau. Ano, kupte si Anomitus.